Budoucno poty DSM Show. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu, tady Hráč a jsem rád, že se tady opět potkáváme. No, měsíc utekl a já tady sedím opět, abych vyložil karty. Abych vyložil karty na ten nadcházející měsíc. A ptám se sám sebe, proč? Proč vykládat karty na příští měsíc? Možná by mohl dát odpověď špalíček. Já jsem si je tady připravil do takové tašky. A já si je zamíchám. Vytáhnu jeden. Tak. A vytáhl jsem špalíček hádky. Takže zřejmě vykládám proto, abychom všichni, mě nevýjímaje, předešli ve svém životě hádkám. Ať už jsou to hádky přes telefon, ať už jsou to hádky přes sociální sítě, ať už jsou to hádky tváří v tvář, v rodině, u podstatných věcí, nebo nepodstatných věcí. Proto vykládám. Když se podívám zpátky do toho uplynulého měsíce, vidím sám sebe, jak se o něčem dohaduji přes telefon se svou maminkou. Nechal jsem se zatáhnout do nějaké hádky. Možná, že to nebylo o tom, že jsme měli špatný záměr, já nebo ona. Možná je to o tom, že jsme nepochopili jeden druhého, o co nám jde. Možná jsme nebyli ani já, ani ona schopni vyjádřit to, co nám leží na srdci. A vydávali jsme to za něco jiného. To by mohl být můj osobní důvod, proč se podívat právě do těchto siderických kompasů, abych já podle výkladu zjistil, co se tam dělo. A možná si říkáte, tak rád, že nevíš, co jdeš dělat. Jdeš vykládat na příští měsíc, anebo se jdeš dívat zpátky do minulosti. Mám za to, že budoucnost si určujeme tím, jaké volby konáme a jak se z těchto voleb ponaučíme, protože jsme to právě my, kteří dělají volby, chyby, kteří se z nich poučují, anebo také ne, a pokračují ve své životní cestě dál. A kdybyste stejně jako já poslechli některé siderické kompasy pro znamení teď a v minulosti, zjistili byste, že mnoho z vás se točí v takzvaném kruhu nepochopení. Proč? Protože lekce, které dostáváme, jsme se stále ne a ne nenaučili. Nebudu to dělat ale nějak fatalistické. Prostě tak to je a my máme možnost se nějakým způsobem vyháčkovat. Tentokrát jsou tématem hádky. Pravdou je, že hádkám by se dalo předejít tím, kdybychom byli v hlubším vztahu k sobě, ve větším míru sami k sobě. A tak, jak píšu v Endralnu, který jsem tady pověsil takhle vedle sebe, protože už se pomalinku chystá do tisku. Jak píšu v Endralonu, potřebujeme vytvořit 1001 cestu k vnitřnímu míru, abychom vždy za každých okolností aspoň jednu z těch cest našli a rychle do ní spěchali, abychom byli v nivě svého srdce a abychom nereagovali na to, co se děje z povrchu. Neznamená to, abychom byli sticha. A neznamená to, abychom se nevyjadřovali, ale znamená to, abychom byli ve spojení se svým srdcem, se svým cítěním, vnímáním, když reagujeme. A tuhle mi někdo řekl, a já už si opravdu nepamatuju, kdo, možná někdo z mých blízkých, nevím, asi pravděpodobně, že kolem sebe nemá vlastně takové lidi, se kterými by si mohl o něčem popovídat. Když nad tím tak přemýšlím, mám to podobně. A taky shledávám, že mám podobný problém jako ta daná osoba, a to, že vlastně málo kdy dávám najevo, co cítím, co vnímám, jak ty věci mám. A výjimkou je tenhle ten YouTube kanál, kde potom lidé reagují buď přívětivě, anebo nepřívětivě. Jo? Buď dají palec nahoru takzvaně, nebo dají palec dolů.
buď je štvu, a nebo mě mají rádi. A jde o to, že nejsem tady proto, abych někoho moralizoval, nebo abych někoho napadal, nebo abych někoho osočoval, i když jsem musel udělat minulý měsíc, v uplynulém měsíci výjimku, jo, že jsem musel dát už najevo to, že se mi nelíbí, když mi někdo dělá slepičince na mé zahrádce. A ostatně, pokud jste někde vyrůstali na venkově, tak určitě víte, jak je to příjemný si bosou nohou slápnout po ránu do slepičince. Takže já pravidelně svůj YouTube kanál čistím od těla z těch slepičinců a někdy mě to nevadí. Je to taková meditace a někdy mě bouchnou saze. A proč by ne, já nejsem žádnej svatý. A musím říct, že když cítím, že ten YouTube kanál je pro mě a pro mou radost a možná proto, aby si někdo rozpomněl, že může mít radost, tak nečekám, že tady bude někdo dávat mravokárné komentáře typu no, když něco neumíš, tak to nedělej a podobně. Jo. Tím chci říct, že ten YouTube kanál má sloužit mně k tomu, abych vyjadřoval svoje myšlenky, svoje ideje, to, jak to cítím, to, jak to vnímám a vlastně vytvářel tak skupinu lidí, kteří to mají podobně. Protože když budu sticha, když budu mít pusu zalepenou, tak kolem sebe podobně smýšlející lidi nenajdu. A také jsem si všimnul jedné věci, že je pro mě hodně důležité v rámci té rodiny občas někoho podrbat po hlavě, jako aby se ty věci tady nebraly tak vážně a aby člověk nemusel říkat jenom pěkné věci. Aby mohl prostě říct to, co jako v kartách třeba vidí. Jo? A vnímám, že teď přišla taková fáze, že to není jako osobně vůči někomu, ale že občas, když vykládám, no tak prostě jako rejpnu, jako víc, když to tam vidím. Jo. Neznamená to, že člověk se musí podle mě zařídit. Znamená to jenom, že pro tu práci to takhle teď potřebuju, tak jen to můžete mít na zřeteli, pokud v dárečkování budete chtít ode mě výklad. Výklady jsou otevřené na mé webové stránce, najdete, jakým způsobem je pro sebe získat, tak mrkněte. Tak jo, takže vykládáme na hádky. Jak jste si všimli, visí mi tady ten Endralon, chtěl bych jenom říct, že teď na Endralonu pracuje moje dlouholetá kamarádka Bansuri Chandra, kde dělá korektury. Knížka má v tuhle chvíli 450 stran, cirka, ono se to tak trošku ještě zahýbe, ale 450 stran a s tím, že je tam hodně příloh, karty k vystřihnutí například, dvoje, jo, a tyhle ty tam jsou v menším rozměru, stejně jako jsou tam ty samé karty, ale symbolové, jakože se symboly kléčení v Endralonu naleznete. Vlastně ta knížka má dvě části. První je jazyková, jak komunikovat s anděly, jak se nechat zasvětit od andělů, protože tady vlastně to je energetický systém, který který jde jakoby přímo z hůry, jakože nesprostředkovává ho mistr, tedy ani já, je to prostě požádám si anděly a anděle mě zasvěcují a návod vlastně je v té knize, stejně tak si tam je možné vybrat třeba svoje inkarnační jméno, vybrat ve smyslu, pokud cítím, že v téhle kombinaci je tam moje, jakoby pravda, to jméno je moje, je tam seznam, který se dá krásně kombinovat, 4x59 men, tuším. Probleskuje tam svět andělů Hvězdného Avalonu a také draků. A pak je tam ta druhá část, která je věnovaná čistě andělům a vlastně jakoby hlubším významům těla z těch jednotlivých karet, kde rozebírám vlastně jejich význam, tak jako jsem to rozebíral v roku s anděly. Takže první část je jakoby psaná, druhá je přepisovaná, když to takhle řeknu. Ale cítil jsem, že to tak mám nechat, protože to, jak věci plynuly, jak chodily na jazyk, tak to prostě bylo, přinášelo to určitou řekněme poetiku. Dává to jiný prostor jako k zamyšlení, jinak se vlastně ten text vleče, když to takhle řeknu. A i pro mě teď bylo zajímavý, jakoby si to číst po té první části, té jazykové, kdy najednou skočím do takového intuitivního jakoby proudu, jo? Že vlastně z té logiky toho jazyka do intuitivního proudu skočím.
A proto vás tady také zdravím v Rose na poty DSA Mša, protože je to pozdrav andělů hvězdného Avalonu. Já mám teď před sebou měsíc, kdy si říkám, že bych se rád tomu jazyku věnoval hlouběji. Ale to už teď stačí. Mám tady připravené karty andělů hvězdného Avalonu a vytáhnu jednu, která bude společná pro nás všechny. Cítím, že si je chci trošku zamíchat víc. Vrchní karta. Dva zahyjel. Náruč tvé matky. Obětí andělů. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Tady, když to čtu, tak člověk má tendenci. To je jako slyšet ve smyslu, když se děje zlé tam venku. Ale je to myšlené na všech stranách, když se děje zlé uvnitř mě a nemám nad tím kontrolu. Může to být vlastně poselství k procesu, který se ve mně otevřel a který se třeba ve mně otevřel náhle, nečekaně a nebyl jsem na to připravený. Může to být proces nějaké hluboké krize, která přichází s věkem, může to být spojené s truchlením, může to být spojené s nějakým druhem zasvěcení. Pokud se děje ve mně zlé, nemám nad tím kontrolu, přijmi to. To zlé tady není myšleno ve smyslu něco je dobré, něco je zlé. Vyjadřuje to jenom pocit, který mám, když se to se mnou děje. A sami moc dobře víte, že když dochází k čištění, že to není vždycky úplně příjemný. Jo, když se čistí bloky, ať už ve vašich duchovních tělech, nebo ve vašich čakrách, nebo ať se čistí jakoby psychické bloky, jednoduše. Je dobré přijmout ten proces a nebojovat s ním. Přijmi cokoliv, co se ti děje, teprve pak jednej. Protože když budu jednat potom, nebudu už jednat z té úzkosti, kterou ve mně ten proces vyvolává. A já věřím tomu, že ty procesy u mnoha lidí jsou velmi silné, dvoulomné, úplně cítím, že se může někomu rozervat duše ve dví v podstatě, jak silný to je proces, protože se prověřuje s dofazahyelem něco jako vepsané otisky, vepsaná pravidla, vepsané výchovou. A nemyslím, že by to bylo nutně jakoby vědomé, jakože někdo nás vědomě k něčemu vychovával, i když to může být také. Jo, že někdy v tom věku, ve kterým se většina mých odběratelů nachází, se prostě prolamuje takový ten způsob bytí, tak vlastně jsem doteď žil, jak mi bylo vštěpováno a doteď jsem se snažil třeba konat dobře a přesto je to špatně. A najednou je tu jako kdyby otevřená cesta, která nabízí pochůzku nejenom po světlých místech, ale i v šedých zónách. A ta duše se v tom necítí úplně dobře, necítí se v tom jistě, jak by mohla, když jako by bylo nejenom tomu duchu, tělu, mysli, jako by vštěpováno, jak to má být, jo? Pravidla a podobně. A teď je to jako kdyby zápas s vlastním svědomím. Tak já si počkám, co mi k tomu ještě přijde. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Třeba nás to dovede do určité paralýzy. Jo, do bodu, že je lepší nedělat vlastně nic. Možná, že v tom ani dělat nic už nemůžu.
třeba mě to zamezuje něčemu. Ale zamezuje to něco uvnitř mě. Nějaká vnitřní schizofrenie, jo, kdy se snažím držet na obou stranách, tak jak je to na kartě v Ošově Zenovu Tarotu, jak se ta postavička drží na obou stranách té propasti. Možná je teď důležité se jakoby pustit a podvolit se tomu procesu. Pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. Přeskočil jsem bod, představ si všechny své možnosti. No, je to na každém z nás, protože za naše procesy, které se dějí uvnitř nás, kdo za ně má odpovědnost? Ano, jsem to já. Jsem duchovně dospělý. To pro mě znamená přijetí odpovědnosti, plné odpovědnosti za to, co v sobě nesu za pocity, co v sobě nesu za procesy, co nesu vlastně za karmu, za osud. Vlastně to přijímám. Do Fazahiel jako náruč tvé matky, obětí andělů, je láskyplná energie, která k nám sestupuje z hůry, proto, aby nám pomohla akceptovat náš vlastní proces, kterým procházíme. A když se podíváme na Dofazahiel a na to, na jakém paprsku přichází, tak vidíme, že to je dost intuitivní a dost průlomový proces, protože černá barva představuje velké změny na úrovni duše, ducha, těla, mysli. Tak mi přijde, že mnoho vrstev bude tím nadcházejícím měsícem zasaženo, ať je to z jakéhokoliv důvodu. Těch spouštěčů může být víc. Ale mně chodí, abyste se byli vědomi toho, že spouštěče nejsou, řekněme, odpovědné za procesy, které se ve vás staly. Někde jste dali souhlas k tomu, aby se to stalo. A nemusíte vědět, kde. A nemusíte se za to obviňovat. Zkuste to jenom přijmout. Někde jste tomu procesu dali ano. A nemusí to být vůbec vědomě. No já vím. Možná namítnete, no ale přeci si vědomě do života netahám žádného násilníka, který mě tady bude napadat. Vědomě ne. Něco vyzařuju. Něčím si tu situaci přitahuju. Já vím, těžko se to poslouchám. Možná jsem to teď vztahnul na násilníka, protože mám sám ze života jako zkušenost, jo? Že jsem byl napadený, že jsem byl obětí jako přepadení. A taky vím, jak to funguje, když se to nespracuje, že se to člověk přitahuje znovu a znovu dokola. Stejně tak mi přijde, že a to může být taky spouštěč, jako v některých případech, ale tady to neznamená, že každému z vás hrozí jakoby fyzické nebezpečí, tak to myšleno nebylo. Ale je to jako příklad nějakého spouštěče. Spouštěč přicházející zvenku ve mně spouští nějaké procesy, za které si nesu odpovědnost, ale sám. Mohl bych své procesy, které se ve mně dějou, svést třeba na zasvěcení. To se hodně v ezoterickém světě přece nosí, no ne? Jakože, no, tenhle jste mě zasvětil a ty procesy, které se ve mně spustily, no, síla, měl si mě proklepnout, měl si mě zkontrolovat, jako kdyby mistr nesl odpovědnost za svého žáka ve smyslu jeho duševního zdraví. Přijde mi, že si mnoho lidí ani neuvědomuje, jakým způsobem zasvěcení fungují. A možná, že právě ta mělkost toho vnímání pak spouští tyto procesy. Možná, že kdyby tam bylo víc úcty k systému, k mistrovi, víc úcty k tradici, víc úcty ke kořenům, víc úcty k učení, kdyby vnímání zasvěcení bylo rozšířené
nejenom o energetickou část, ale i o nějakou vědomostní část, o nějakou trpělivost. Možná by to bylo jinak. A možná řeknete, tak mistři dneska nabízí zasvěcení za různé ceny a prostě to prodávají jak šunku v krámě, to je všechno hezký, co říkáte. Ale když by mistři dělali zase něco jiného, tak zase budou drazí a zase budou guruové, kteří si to nechávají pro sebe. Že jakoby to ego dokáže vždycky jako hodit špínu, když to takhle vezmu. Jo? Vždycky dokáže hodit špínu. A proč to říkám? Protože tu máme hádky a schodíme, všímejte si ten nadcházející měsíc, kdy máte tendenci hodit na něco nebo na někoho špínu a uvědomte si jednu věc, nebo zkuste to pozorovat spíš takhle. Jestli v tom, když házíte tu špínu na někoho, ať už je to jízlivou poznámkou nebo zabarvenou vtipnou poznámkou, jestli se tím náhodou nesnažíte zbavit nepříjemného pocitu, který uvnitř vás je a který způsobilo zcela něco úplně jiného. Třeba váš vnitřní proces, kterému nevěnujete pozornost, proces, nad kterým nemáte kontrolu, ale který ve vás vyvolává nepříjemné pocity, kterých se snažíte zbavit právě tímto způsobem. Zbavit se nepříjemných pocitů jde různě. Můžete je utlumit drogama, můžete je utlumit cigaretou, 10 kafema, můžete je utlumit touhou po sladkým, můžete je utlumit nevyhovujícím vztahem a sexualitou, můžete je utlumit různými způsoby. Ten příští měsíc bude akcentovat hlavně ty hádky a házení té špíny. Nesnažme se teď vidět všechno ve všech případech. Zkusme zaměřit tu pozornost do jedné oblasti a tou jsou právě tyto hádky. Můžete si přivolat na pomoc anděla do Fazahjela a berte ho spíš jako takového anděla, který představuje útočiště. Jo, přijdu po celém dni domů z práce, unavený, zmrzkaný, kde kdo na mě naházel špínu a já jsem mohl taky, ale neudělal jsem to, protože jsem si uvědomoval, proč. Mohl jsem vyjádřit svoje pocity, udělal jsem to, řekl jsem to nahlas, ale neházel jsem špínu. A teď přicházím domů a když nežiju s nikým, můžu otevřít dveře a říct vroucnopotir daes eam ša do Fazahjel. Jsem doma do Fazahjeli. Tak, jak to cítíte, tak, jak to vnímáte. Může ten do Fazahjel být andělem, který na vás doma trpělivě čeká, až přijdete, aby vás objal. Možná to, co první uděláte, bude, že v předsíni zapálíte svíčku. A tím se s ním spojíte. No, až bude jednou na světě Enderhorn, doufám, že brzo, tak k tomu třeba si hodíte nějakou větu a začnete si s ním promlouvat. Chtěl jsem říct, pokecáte s ním o tom, co bylo v práci v jazyce Enderhorn, což je velká zábava. No jo, tak takhle. No a my se pojďme teď podívat do těch jednotlivých výkladů. Co to pro vás všechno vlastně teda znamená? Jsem zvědavý, který karty k tomu zvolím. A jsem zvědavý, co se v nich vlastně odhalí. Doufám, že aspoň něco. Třeba tenhle ten úvod byl důležitý, jakoby takhle projít do hloubky a teď výklad to něčím doťukne. Uvidíme, necháme se překvapit. Tak jo, už se těším taky.
Jetzt noch portiert der Samscha Kozorozy. Vítám vás u vašeho výkladu. Tak. Nevím proč, chodíme si tady zapálit svíčku pro kozorohy a nemám ji do čeho píchnout, ale taky budu asi držet v ruce takhle, jenom si říkám, aby mi tady zbytečně nějak nekapala. Možná tady mám takhle nakapat trošičku na destičku. Ještě svíc. Tak šup holka, jedem. No. Tak, kozorozy. Když se dívám, čím se dostáváte jako do střetu, jo, v průběhu toho září se svým okolím, tak je to jistou necitlivostí ke koncům druhých lidí. Jo, jakože druzí prožívají nějaké ztráty a vy tam jdete jakoby proti ním s energií. Ale to zvládneš, to dokážeš. S takovou jakoby předpojatostí, která popírá jakoby pravdu, tu esenciální pravdu druhých lidí, jo, kteří, a teď tu esenci tvoří to, že je to realita těch lidí. Jo, že to není jen tak, že by to plácli pro nic, za nic. Určitou konfliktnost s tím světem okolo vytváříte v září také tím, že nenecháte druhé lidi jako rozkoukat, když vskočí do nějaké nové reality. Můžete si to představit trošku jako v obchodě, když se na vás vrhnou prodavačky, ještě jste se ani nerozhlédli, ještě jste pomalu ani neřekli dobrý den a oni už, co byste potřebovali? Jo, vlastně ta energie tam je, jo, že jako je nazdár, taková jakoby až přepřátelská jakoby energie. Namísto toho, abyste ustoupili krok a nechali toho druhého jako se zorientovat, kam jsem to doskočil, tyjo, kde to vlastně jsem, kdo tu vlastně je, jak se vlastně cítím po tom výkonu, když jsem skočil do nový reality. A pak ten další jakoby střed, který tu je, že nevím, no, zdá se, že berete, když někdo říká, jako jaký život žije, jo, že nevím, že se mu v tom není dobře, že nemá takový podmínky, jaký si představoval, že je bez energie, tak vlastně vy tam máte, že ten člověk by měl udělat nějakou změnu.
že přece analýzu udělal, ne? Tak jako proč se v tom ještě jako patlá, proč tam jako ještě jako se trvává, teď může přece udělat změnu, je to na něm. Takže zase tam tím, jako kdyby nabíháte do té hádky, zbytečně. Nutno podotknout, že ve všech případech je to zbytečné, jo? Že to, jakoby ten program, když to řeknu, toho výkladu je, kde zbytečně si nabíháte do hádek, jako kde, když to nepochopíte, budete ztrácet fůru energie. Pak tam je trochu jako přesvědčení, že všichni na vás čekají. Čekají na to, až vy se dostavíte, padnou vám k nohám, když se dostavíte, nebo budou radostní, když se dostavíte. Přičemž nechcete uvěřit tomu, že oni můžou být radostní i šťastní bez vás. Jo, že vlastně jako, můžeme si to představit, jedete na návštěvu a vy máte pocit, že vlastně tím uděláte neskonalý blaho, jako tý návštěvě. Ale ne. Nebo takhle, můžete, ale není to jako něco, na čem byste mohli stavět, protože nejste jakoby výlučný v tom, když to řeknu. Jo, vy tam máte jako, že vaše láska je přeci exkluzivní, ale ty druhý to tak neberou. Jako, oni vás rádi vidí, ale to ego by mohlo jít stranou, jako. Je tam i pocit, že ti, co mají, by měli dát někomu, kdo nemá. Že to je přece jejich morální povinnost. To je další takové přesvědčení. A přičemž ty karty jakoby ukazují na to, že byste se tím sami ale neřídili, kdyby přišlo tvrdý na tvrdý. Že byste byli jakoby ty první, který se nejdřív postarají o sebe. A pak by možná koukali, komu by pomohli okolo. Jo, ale zdá se, že vlastně to vidění u rozhodnutí druhých lidí tam vůbec nemáte, že tam není ten, to pochopení pro ty bohatý. Jo. Je tam vlastně jakoby předsudek k tomu bohatství trochu. Dobře. A když vám někdo říká, že je jako unavený, že ho všechno bolí, tak vy ještě kousek, ještě přidej, to dáš, to přece zvládneš, to jako dokážeš. Ale to je úplně jako marný, že vlastně vy tady jakoby přesvědčujete člověka se zlomenou nohou, ať ještě skočí dalších 200 cm jako znovu. Jako kdyby se mohl rozběhnout vůbec se zlomenou nohou, jako kdyby vůbec mohl doskočit bezbolestně se zlomenou nohou. To je zajímavý. Vy vůbec máte jako snahu křísit mrtvý, jako jo, že mi chodí, že vlastně neuznáváte nerozhodnost jako stav, vy to máte jako slabost, že on se neumí rozhodnout a ještě to jako schazujete, namísto toho, abyste jako pochopili, že člověk potřebuje nějaký čas k uvědomění si určitých procesů, které jedou uvnitř něj, které souvisí s jeho životem, to znamená do něčeho, do čeho vy nevidíte, a do souvislostí, které vy nevidíte. A vy jenom chcete, aby ten člověk udělal prostě změnu teď hned, honem, rychle, jako tomu přece uleví, neuleví. To je vaše přesvědčení. Naopak, svým přesvědčením byste ho dostali do nějakých problémů a starostí. Jo, úplně vidím, že váš způsob, jo, je jakoby ho až téměř tím rozhodnutím zničit. No, tak to bude buď a nebo. Jako, že vlastně druhý lidi nutíte jít jako vabank, přičemž sami zase byste jako takhle nejednali. Jo. Když se dívám na energie toho měsíce září, tak je vidět, že se vám rozhodně nechce opouštět komplikovanost svojí situace.
a naopak se v ní chcete jakoby usídlit a věřit v to, že všechno bude v pořádku, i když víte, že situace vlastně přerůstá přes vaši hlavu. A zajímavé je, že do toho nastavení, které je jako destruktivní, ještě lákáte druhý lidi. Tak pozor, aby se vám to později nevymstilo. Tak to je výklad, co se týká těch sporných bodů v měsíci září, kde si můžete naběhnout. Pozorujte to. Já vám budu přát, abyste to spolu s Dofazahielem zvládli, abyste překonali tyhle ty nástrahy. No a budu se těšit příští měsíc v dalším siderickém kompasu, alespoň doufám. A doufám, že už se setkáme se skutečným Endralnem. Tady je taková maketa. Tak jo, mějte se krásně. Vroucno pot je DSM šáha. Vroucno pot je DSM šáha, milí vodnáři. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás u vašeho čtení. Mám tady zapálenou svíčku, kterou jsem zapálil u kozorohů, takže i výklad kozorohů vám může v něčem pomoct. Jsem zvědavý, jak dlouho svíčka bude hořet a kolik znamení nám ještě pospojuje. Třeba najdete nějakou inspiraci prostě i v jiných výkladech. Můžete vlastně překlikat i na ty znamení, ve kterých ta svíčka ještě hoří. Teď mě tak napadá, že bych si k ní mohl dát nějaký magický olej. Ať tady trošičku. Ochraňuje. Tak, 7 afrických bohů. Krásně voní. Tak, vodnářem. Vodnáře na září. Jo, dobře. Takovým nejzásadnějším bodem, který může podkopnout jako energii druhého člověka a konec konců vy sami si můžete podkopnout židli v tomhle taky, je ten moment, kdy se snažíte mermocí někoho vylákat na určitou cestu, ať už vnější nebo vnitřní, ať už cestu jako na výlet, na dovolenou nebo na cestu vnitřní k sebepoznání. Je vidět, že ten svět se k vám vztahuje v tomhle tom směru odmítavě, okolí a teď myslím přátelé, rodinu, kohokoliv, jo? Svět, vnější svět, tak ten jako kdyby je ve fázi nějaký vnitřní kontemplace a čekání na příležitost a vy furt do toho hučíte energii typu no tak by si měl zvednout prdel a začít taky něco dělat. Jo, tahle energie.
jako kdybyste vůbec nebrali na zřetel, jak se ten člověk cítí, kolik má životní energie, jestli má doplněné zásoby. Jo, je to pomalu energie, že mám starý auto, tak co bych kontroloval, jestli mu svítí světla, jestli má volej a jestli něco je potřeba dolejt, voda do ostřikovačů, prostě jedeme a uvidíme. A pak se v zatáčce divím, že ulítlo kolo, protože jsem si neskontroloval, jestli to kolo je dobře jako přidělaný. Jo, že vlastně vy lákáte lidi prostě na takovýhle nesmyslný v uvozovkách cesty, na který ty lidi nemají. A myslím si, že tady může vzniknout ten nejsilnější konflikt, který bude dobarvený tím ostatním, o čem tady budu hovořit. Další věcí je, že máte pocit, že by druzí měli vlastně zasáhnout nějaký cíl, jo, ať už jako pro radost, nebo prostě jenom tak. Jo, a přičemž druzí lidi nebo ten svět okolo vás nemá ten pocit, že by měli něco zasáhnout, nějaký cíl. Naopak, mají spíš pocit, že by jim udělalo dobře určitý věci zakončit. A vy pořád, ne, neblbni, co bys to zakončoval, ještě se pokus o tohle. Prostě buď trochu akční, ne? Jakože jste tam nějaký moc nahypovaný. Jo, ale zase je to stejně jako u kozorohů, kdyby šlo o vás, no tak tímhle způsobem se sebou nejednáte. Jo, je tam dost velký rozdíl v tom, jak byste jednali se sebou a jak jednáte se světem. A tam, kde se potkáváte, jo, je, řekněme, úroveň nějakého zdravého sebevědomí. Jo, že to okolí spolu s váma dokáže prostě pobývat, i když vám to nedá a posíláte tam jako jiskry, jako abyste byli svůdnější, přitažlivější. No, svět se na to jakoby trpělivě kouká, jako ve smyslu, že to vidí tu hru a možná s vámi tu hru i jako hrají, ale jenom na oko. A vy máte tam přesvědčení, že jako vám na to skočili a dělá vám to dobře. No. Zatímco svět by byl jako rád sám, tak vy to okolí přesvědčujete o tom, jak by bylo důležité se trošičku jako účastnit toho života, aspoň vyhlížet, jako jestli někdo jde, nejde, jestli se někdo objeví, neobjeví. A vlastně jako vůbec nedokážete pochopit, že by někdo mohl být chtít, jako, že by někdo mohl chtít být sám. A že by mohl chtít, a zase tady použiju to slovo kontemplovat, protože jestli něco ten svět okolo vás chce, tak je být uvnitř sebe, v tichu, sám, chce si věci zakončit, možná proto, že chce vyrazit jakoby do novýho života, novým směrem. Ale až dozraje ten správný čas. A je zajímavý, že jakmile ten čas dozraje u toho okolí, tak vy tam začnete házet toho nevšímáka. Jako. Vždyť já jsem to jako, ale jako uraženýho. Vždyť já jsem to jako říkal, co má dělat a teď tady jako dělá, že na to přišel. Jo? Takže tam házíte nevšímáka z tohohle důvodu, namísto toho, abyste se jako účastnili. A ještě si myslím, že toho druhýho jako zrazujete od těch kroků. Protože to nedělá v tu dobu, kdy jste chtěli, aby to dělalo. Když se podíváme dál, tak je tam dokonce i z vaší strany taková jako neomalená energie, ale ta neomalená energie, já říkám energie proto, že se to neodráží jako v konání, v jednání, ale je to ve vibracích, který vlastně vyzařuju. Jo, že ten někdo, ten svět okolo vás si dá práci, aby něčeho dosáhnul, aby to, čeho dosáhnu, mělo nějaký smysl. A vy pak tam jakoby nastoupíte v energii, že jako vím nejlíp a vysílám tam vibraci, komu na tom jako sejde, čeho si dosáhne, nedosáhne. Jako, a
ten nevšímák se jakoby rozrůstá ještě o to víc, že do toho zapojujete druhý lidi, aby vlastně ten svět zůstal přehlídnutý, nebo ten někdo konkrétní, jo, aby nebylo vidět, co se mu vlastně podařilo, anebo aby bylo vidět jenom to špatné, co se podařilo. A, takže v momentě, kdy ten druhý člověk, nebo ten svět, by mohl být jako šťastný, láskyplný, zamilovaný, tak vy prostě v tu chvíli vezmete jako ten král mečů tady tu mačetu a začnete se s ní ohánět a sekat. Jako kdyby to k tomu nepatří. To si nezaslouží. Jo, že vlastně začnete analyzovat ten jeho úspěch domnělej. Začnete ho analyzovat, rozebírat a vysvětlíte mu, proč to úspěch de facto není. A že naopak by se měl varovat jako nějakých věcí. Vlastně vy mu to nedarujete, ten úspěch, který je čistě jeho duchovním úspěchem. Je to něco, co mu nemůžete ani de facto vzít, co mu nemůžete ani de facto zničit. Takže je vidět, že ze strany vodnářů tady jde velmi jako silná destruktivní energie. A když se podíváme na ten měsíc obecně, tak vy to tam máte, že konáte spravedlnost a že jste spravedliví. Takže zkuste jenom relativizovat teď ten svůj pohled, protože se zdá, že sloužíte nějakému ideálu a to je to, že se zbavujete toho negativního pocitu uvnitř sebe, to znamená u kozorohů to tak nebylo, ale u vás to vodnáři skutečně je, že uvnitř vás probíhá proces, který není viditelný, ale tímto způsobem se bude projevovat útěk od něj. Takže když přestanete dělat tyhle ty manévry, tak si možná všimnete, co se uvnitř vás děje. Dál je tady páže holí, které ukazuje na snahu se jako dozdobovat. Přičemž páže mincí by mělo ruce založený v kapse, neúčastnilo by se ničeho. Páže holí má ruce vyndaný z kapes, ale proto jenom, aby se jako líbilo. Jo? Že vlastně se chcete nějakým způsobem zalíbit. Ale otázka je komu? A proč? My jsme to viděli tady v té čakře. Jo, v té třetí, jo, kde je ta královna holí, že jste se chtěli jako zalíbit. Ale je to vlastně jako, jako kdybyste se ztotožnili s tím, že vaše sebevědomí je založený na tom, jak vypadáte. Nebo jak se ukážete. Jo, tam jakoby je to sebevědomí vaše. A tenhle ten druh sebevědomí tu v září končí. A dost jako drsně. Jo? Takže se vám možná z toho rozklepou kolínka a možná to bude ten důvod, proč tady probíhá tenhle proces. Tak to zkuste pozorovat. Budu vám držet pěsti. Je to někdy síla, ty procesy. No. Dobrá. Rousnopot je TSM ŠA a doufám, že se uvidíme v říjnovém siderickém kompasu. Papa. Tak. V Rousnopot je TSM ŠA, milé ryby. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu, který nám poodhalí něco víc o něch hádek, které by se mohly rozjet v měsíci září a my se podíváme na to, jak jim zamezit, pokud teda tam ta informace bude. Tak, svíčka, která hoří tady, byla zapálená u kozorohů, co znamená, že kozorozy, vodnáři, mají s vámi něco společného a vy s nimi. A stejně tak všechna znamení, u kterých ještě bude hořit tato svíčka. Jo, takže pokud budete chtít něco doladit, můžete překliknout do těch videí, kde tato svíčka ještě hoří.
No. Jakože se vám třeba doposkládá celý obrázek, jo. Vydá ho. O té kartě jsem teď hovořil zrovna u vodnářů. Vodnáři měli páže holí, no. Vy ho tu máte v první čakře. Oni ho měli tady hlem v energii měsíce. No, tak uvidíme, jak se nám to tady probarví. Studený kafíčko, zamíchám si tady teplý. Pustím se do vašeho výkladu. No. Mám dojem, že ta nejstyčnější hádka mezi vámi a druhými může vzniknout tam, kde vyděláte něco jako lidem na očích a druzí ty samé věci dělají jako v soukromí. Je to první čakra, můžou to být i pudové věci. Jo, může to být i třeba spojené se sexualitou. Možná, že vy sami třeba se s někým vodíte za ruku, líbáte se na veřejnosti, nebo možná máte sex na veřejnosti. Druzí si to nechávají jako do soukromí. Teď je to vlastně docela dobře jakoby popsaná ta energie, ale nemusí se jednat o sexualitu. Mluvím o tom, protože se nám to tady dotýká první kořenové čakry a to jsou i pudy. Může se to ale také týkat třeba financí. Některé věci třeba vy rádi zveřejňujete, kolik přijímáte peněz, nebo kolik dostáváte peněz, nebo kolik jste peněz komu dali. A děláte to veřejně a druzí tyhle ty věci dělají jakoby potajnu, nebo se s tím to nezdílí. A ta hádka může vzniknout právě ten moment, kdy vy začnete toho druhého přesvědčovat o tom. A ještě z pozice, ze které vám to nenáleží, jo. Ještě ze slabší pozice. Začnete toho druhého přesvědčovat o něčem, co je mu bytostně jakoby vzdálený. Takže je tady dvojí problém. První je ten, že radíte z pozice slabšího, z pozice toho, kdo neví. A druhý, radíte něco, co je neslučitelné s povahou, nebo se situací, nebo s podmínkami druhého člověka. Také je zajímavé, že když druhý člověk, nebo ten svět okolo vás, protože tady mluvím o člověku, ale mluvím tak jako obecně o lidech okolo vás, vy to můžete vztáhnout na jednoho člověka, anebo uvidíte kousky v různých lidech, mimochodem, jo? Když někdo ucítí jakoby vibraci lásky a přinese mu to radost, tak vy tam najednou jako kdyby začnete věštit. No, to nedopadne dobře. Že vám jako nedá to okomentovat. No, když se znáte teprve dva dny, tak co tady vyvádíš jako? Jo, že vlastně jako kdyby chcete schodit energii toho druhýho, aby si snad jako tu lásku nebo ten dobrý pocit z něčeho neužil. A pak je tady vidět, že ke konfliktům dochází i ten moment, kdy se vám nedostává peněz
k určitému jako setkání, že byste třeba strašně rádi někam jeli, jo. Ale vy si to nemůžete dovolit. A úplně slyším. No a oni to mají drahý, jako. Namísto toho, abyste zvolili jiný styl jazyka třeba, je to v tuhle tu chvíli mimo moje finanční možnosti. Tak jako kdybyste chtěli toho druhého, a teď svět, jo, takže to může být hotel v Krkonoších, nebo to může být nějaký wellness studio, nebo nějaký masér, který nabízí nějakou masáž. Tak vy to prostě schodíte tím, že to má drahý. No, podívej se, jak to má drahý. Přičemž ty karty zcela jasně ukazují na to, že je to mimo vaše možnosti. Takže jenom změnit způsob komunikace máte. Nabíháte si i hodně tam, kde jako zase nemáte zkušenost. To je hodně zajímavý, protože doteďka to třeba nebylo u těch znamení. Jako. Zase nemáte zkušenost. Ta zkušenost se týká lásky. Vztahů. Ale vy v té oblasti nemáte zkušenost, kde je to jako hodně složitý ve smyslu hodně ten vztah dlouho trvá. Hraje tam roli spoustu záležitostí rodinných. Na jedné straně, na druhé straně. Nemáte tu zkušenost toho člověka ve smyslu kombinace z tohodle problému s pracovními problémy a se zdravotními problémy. A teď vy tam nastupujete z ničeho nic jako ten, který všechno ví zase. To je zajímavý. A ještě je to i daný do nějakého hávu jako ezoteriky. Že argumentačně to není podložený jako de facto. Je to jenom v hávu té ezoteriky, který je tady úplně zcestnej. Jakože, nevím, hádání duchovních příčin. No he, to seš unavený, protože, jako, a doplňte si, co vám tam jako skočí, jo. Přičemž je zcela jasný a očividný, že ta druhá strana je úplně vyčerpaná, jako je na konci svých sil a to jako na konci svých sil jako srdce. A tady je potřeba hodně energie milosti, hodně energie Panny Marie, až bych řekl, takový jako až čistoty, až jako energie božského zpěvu mi tam chodí. Úplně jiná energie, než kterou tam přistupujete vy, kterou to ještě jako, to je jako kdybyste na toho člověka hodili deku a začali dělat, že se mu má líp dýchat, jako jo. Asi takovou logiku to má podle karet. Tohle mně přijde úplně hrozný. Úplně mi to přijde hrozný, když o tom mluvím. Ale není to to nejhorší, co tomu člověku nebo tomu světu můžete udělat. To je tady. Tohle mi přijde hrozný, protože mám dojem, že něco podobného jsem v životě zažil. Jo, tu snahu někoho takhle něco jakoby vysvětlovat, to, čemu vůbec jako nerozuměl. A to mně přijde, že tady může dojít k obrovskému výbuchu, jako když vybuchne papiňák. Tak pozor na to, aby vás to nezabilo. Jo. Stejně tak, tady jakoby přiskakujete s radou, že by ten člověk měl rázem něco utnout, když teda je to tak strašný, jak povídá. Ale on s váma sdílí nějakou zkušenost, která se týká jeho nemohoucnosti, která se týká jakože nějakýho vhledu do něčeho. Úplně tady na mě září jakoby moudrost z toho, že vidím věci jako můj nepřítel. A vy tam máte. No to ani neskoumej, proč to tak má. Prostě ho kopni do prdele a běž jako. Jože vlastně vy tam máte strašně silnou moralizující energii vyslanou nejen tomu pachateli a přitom ten čin může být opravdu velmi malicherný, jako,
že možná právě proto, jak je malichernej, vy se k tomu stavíte moc jako osudově. Moc pateticky. Moc urputně. Jako kdybyste s... Když bychom jeli autem, z 40 najednou chtěli jet 100. Proč? Jako vesnicej. Radši projdu 40 než 100, ne. Tam, kde ta druhá strana chce pak udělat jasný rozhodnutí, tak najednou začnete toho druhého člověka nebo tu druhou stranu mást tím, že začnete předhazovat další jako řešení. No a nebylo by lepší počkat. Tak nejdřív tady děláte, jakože to má strašně rychle skončit a teď najednou by měl čekat, když dojde sám, dle své intuice, uvážení, k nějakému rozhodnutí, tak najednou vy ho z ničeho nic začnete tady zase, aby jako něco zohlednil, přičemž vy tím vlastně zamaskováváte nějakou svoji nevědomost. To, že nevíte, nějakou svoji bezmocnost. A potom, když to dojde do fáze, že ten člověk vlastně jakoby uvažuje o nějakým konci, o tom, že by bylo fajn něco jako konečně dotáhnout do konce, tak vy tam usnete jako na vavřínech. To je dobrý, není potřeba nic měnit. Je úplně taková energie. Jakože, proč bych se teď měl snažit? Jakože proč bych se měl účastnit, protože se to netýká jenom vás, třeba proto. No, je zcela jasný, proč se toho nechcete účastnit, protože vydáváte jakoby ruce pryč od toho světa ten moment, kdy vy se zamilujete, kdy jste spokojený v nějakém vztahu. Ten moment vy přestáváte řešit svět, jeho problémy úplně. Takže doteďka jste to dělali jako na půl voka, ne úplně s čistým záměrem, přeskakovali jste tam s tím, co jsem tady popisoval, takže vlastně jako byste vůbec tu pozornost té druhé straně nevěnovali, efektivnost nula, a pak vlastně, když si někoho najdete, nebo jste šťastný v nějakém vztahu, nebo já nevím, jak to nějak popsat, tak najednou prostě od toho všeho dáte ruce pryč jako a děj se vůle boží a vůbec mě to nezajímá. Vlastně a pak jako je zajímavý, že vás ale štve, že se od vás jako lidi odklání. Jo? A že se mezi váma vytvořila nějaká zeď a to je přesně to, co karty ukazují na to září. Že mezi vámi a těmi lidmi a situacemi, kde se to dělo, se vytvoří tak tlustá zeď, že už ji jako nerozložíte, už ji nevyhodíte do vzduchu, už nebude možný jako tu zeď rozebrat a začít nějak jinak. Takže vám nezbyde, než akceptovat a přijmout tu situaci tak, jak jste ji vytvořili. Bez toho, aniž byste se jako zbytečně jako trestali za to a vezmete to jako ponaučení, přijde mi to jako nevratná ztráta přátelství například. Jo? Takže takhle. No, máte to zajímavý, rybky. Brousno po týr DSMša a doufám, že se uvidíme ještě v říjnu. Vroucno potýrte se Amša, milí skopci, já vás srdečně vítám u vašeho čtení. A protože nám tady hoří ještě tato svíčka, znamená to, že vaše čtení má něco společného se všemi výklady od Kozoroha. Kozoroh, vodnář, ryby a vy. A u vás tady ta svíčka zřejmě dohoří. To je jako víc cyklus výkladů, které mají co si společného, takže si je můžete poslechnout všechny, pokud vám to tak přijde. A uvidíte, jestli se vám ten obraz nějakým způsobem doposkládá. Tak jak to mají skopci ve vztahu se svým okolím? Já musím říct, že zatím nejhůř z mého pohledu na tom jsou ryby. Že u ryb je hodně cítit ego. Nicméně...
Není všem dům konec. Tak se podíváme, jak to máte vy se světem. Kde jsou ty body, kde se to tře a vře. Jestli to někde vybuchne, protože u ryb zřejmě ano. No a chce se mi říct, když koukám na tu svíčku, že vlastně vy to máte dobrý, protože tady dohoří svíčka, vám zapálím novou a pojede se nový cyklus, takže vy budete mít určitě leco společného s bíky, s blíženci, možná i s raky. No, uvidíme, budu předbíhat. Mě tady něco pobavilo. Jo, pobavilo mě totiž to, že vlastně jako kdybyste přicházeli. Nevím, jestli to je signifikantní pro celý jakoby vaše nastavení. Ale pravda je, že mě to teď pinklo úplně do nosu. Že přicházíte, jak se to řekne? Přicházíte pozdě s radou. Jo? Pozdě. Jako po bitvě. A někdo jako prošel šíleným procesem. Někdo protrpěl doslova nějaký životní období. Musel učinit hrozný jako rozhodnutí, jo. Dospěl k tomu rozhodnutí. A teď to možná s vámi i sdílel, že k tomu rozhodnutí dospěl. A vy řeknete moudrost něco jako, no měl by se zase rozhodnout. Jako co? To nemůžete přece myslet vážně. Už mě úplně jsem z toho odvařený, jako ten, kdo to poslouchá. Jako nevím, co bych vám v tuhle tu chvíli udělal. Jako dal vám na budku, jako. Protože to vypadá, že to s váma tady jako sdílím, jo, ten svůj problém, tu svoji cestu. A vy to pak jako řeknete tím vážným tónem. No, měl bys udělat to rozhodnutí, přičemž ten člověk už ho dávno udělal, už k tomu dospěl, už tím celým prošel, už si to představil, to nejhorší, co se může stát. A vy máte na skladě tohle? Bože můj, skopci. To nemůžete myslet ani vážně. Takže pozor, aby ty hádky nezačaly právě od takovéhle hloupé jako nevšímavosti. Jako, a ta nevšímavost je, že vlastně mi nedochází, co poslouchám. Já si vlastně jedu ve své hlavě nějaký svůj příběh, a do kterého mi občas skočí nějaký zrníčko příběhu z té druhé strany. Takže nedostatečný naslouchání. Dobře, tak co tu máme dál? Druzí jakoby vědí, že radost a sdílení a upřímnost je to, co teď potřebují. A vy si je můžete naštvat tím, že kolem sebe tvoříte jako nervní energii. Nestíhám, nemám čas, je to jako úplně, když, já nevím, já tady vám vykládám a normálně mě začíná třeštit hlava, jako z toho. Jakože žiju přece tak dramaticky naplněný život, ve kterém není prostě čas na tu tvoji radost, jako. A kdybych tady teď prostě měl mluvit o dramatu 2 hodiny, tak prostě na tu radost mít čas nebudeme. Úplně mi z toho je ale špatně, jako když to říkám, jo, že dávejte si pozor na nabídky jako přátelství, když to takhle řeknu, jo? Abyste něco nezadupali do země doslova. Že se zkouším na to naladit.
Mně přijde, že na tu jako lehkou, radostnou energii vy navalíte nějaký strašný, hustý, těžký problémy. Ale tohleto, o čem hovořím, je spíš taková energie, jenom počkej, to se všechno zvrtne. To se ještě všechno zvrtne. Když druhá strana nemůže půjčit, nemůže dát, nenabízejte jí jednoduchou cestu. A ještě, když druhá strana potřebuje sdílet tady a teď v realitě, nenabízejte jí sáhodlouhej telefonní hovor. To tu energii úplně tomu druhému člověku ukradne. Musím říct, že váš výklad je obzvlášť těžký v tom, že tady je úplně zřetelně cítit, jak vás jako mě vyčerpává, jako dívat se na tu situaci vašima očima, protože vašima očima nevidím vůbec nic. Jako vašima očima jsem úplně jako zaslepený. Vlastně jako koukám do nějaký mlhy. Jako vůbec nechápu, co se v těch druhých děje. Vůbec jim jako nerozumím. Jo. Nedej bohu, jako, že po mně něco snad budou chtít, abych jim porozuměl. To mám úplně jako zatemněno. Úplně jako, že existuje růžová, co je to růžová? Existuje modrá, co je to modrá? Existuje zlatá, co je to zlatá? Jakože vůbec ve vašem světě neexistují barvy, kterýma by se, které jsou v tom druhém světě úplně přirozený. Jo, vy tam máte nějakou kaši, nebo já nevím, co to je. A vůbec nechápete, co to druhý jako popisujou. Takže vlastně nedokážete přijít s adekvátním jako řešením té situace. Nebo nedokážete se spojit s tou druhou stranou. Vlastně tam furt jenom tak jako blábolíte. A fakt jako tady, třeba v úrovni srdce, jo. No to jsou bláboli, že by jeden padl. Jo, to je jako úplně nezralý takový řeči. Nezralý řeči, to je jako fakt úplně nezralý. To je, když někomu nabídnete, to, ta čarodějnice se dala sněhurce to jedovatý jabko, bylo aspoň jedovatý. Vy nabídnete jabko, je úplně zelený, kyselý, tvrdý. Co to ten druhý člověk s tím má jako dělat? Jako ten se musí mít hodně rád, aby vám ho nehodil zpátky. Jakože ještě by, aby vám předžvejkal vaše vlastní pocity. Snad. No to byste museli žít vedle svatýho, doslova mi přijde. No a teď jako z čeho vznikají hádky? Právě z toho, že nemám převzatou odpovědnost za svůj svět. Já ten svůj svět vlastně neznám jako skopec. Já ten svůj svět nemám prozkoumaný. A chci, aby ten svět zkoumal někdo jiný. Chci být pro ten svět nějakým způsobem zajímavý. Ale z čeho to jako plyne? Nechápu. Jakože moje sebevědomí je založený na tom, jak mě osud jako požehnal. Jakože jsem lepší než druzí, protože mám hezký zuby. Co? Nebo jsem hezčí, protože mám dlouhý vlasy. Jako něco, co vám je daný genetikou, z vás dělá lepšího člověka? Jakože úplně tomu nerozumím, jo, ale takováhle nějaká logika tam je, jako jo. Život mě požehnal, osud mě požehnal. Jo, takový fatalismus zvláštní. A ten fatalismus jako dělá z života druhého člověka naprostou lež. To je jako kdybyste uvěřili nějakému kultu a teď pořád jeli jeho pravdu.
No, a jedete jeho pravdu, jedete jeho pravdu. A jedete jeho pravdu. A ten kult jednou bude... Já nevím. Nějaká pyramida, po druhej ten kult bude... Nějaká víra, pak to bude nějaká politická strana, pak to bude já nevím co, doplňte si sami. Jo? Ale zajímavý je, že ty hádky vlastně vytvoříte vy, protože vlastně proměníte ten život toho druhého člověka v lež a ještě chcete, aby vám to předžvejkal a všechno vám to řekl. Aby vám řekl, já jsem lhář, protože teď ti to musím vysvětlit. Ještě ti musím vysvětlit, proč jsem teda lhář. Jo, a zase, je to úplně přetočená energie do života toho druhého člověka. A zase říkám, nezralý jablko, házíte nezralý jablka. A ten druhý člověk tady jakoby má vzít to vaše nezralý jablko, má ho rozžvejkat, udělat z něj nějaký dobrý kompot, nebo já nevím. To je určitě těžký a nemyslitelný úkol. Z tohohle hnusného zeleného jablka udělat nějaký dobrý kompot. A nebo mávnout kouzelným proutkem a ze zeleného jablka vám dát nějakou moudrost, jako dozrálost, jako... A proč to vůbec ten druhý člověk má řešit? Proč? A proč tady jste jako v pozici, že vás nic nebaví vůči tomu druhému? Proč potom druhým chcete, aby to jako nějak všechno... Jakože nemáte čas na to se radovat. Vám pořád něco tu radost bere. Vám radost bere práce, furt vás něco bolí. A vy chcete, aby ten druhý něco jako zorganizoval jako nějaký manažer nějakých eventů. Jako kdyby měl organizovat ten druhý váš volný čas a měl ho zařídit a připravit jídlo a nanosit to do auta a já nevím, co všechno. To je taky zajímavý. No a v tom základu, kde je úplně jako největší problém, je vaše jako dvojakost. Že ještě chcete po světu, aby vám buď dával, nebo vám bral podle toho, jak jste nebo nejste veselí. To je na palici. To je celý na palici. Jo, úplně z toho jako musí nutně bolet hlava každýho, kdo kolem vás projde. A tohle mít ve vztahu ještě? No tak to jsem na oběšení, já. Když se podívám, svíčka nám zhasla. Ale nechám ji zasnutou. Stačí vám kozorocha až vy sami. Takhle to teď cítím. Když se podívám na výhled, tak jako na to září, tak je to docela hukot, jo, protože takhle, vy jako kdyby se rozhodnete udělat nějaký krok. Oni vás tady ty karty jako trošku osvobozují od tohohle, jo? Co tady bylo řečeno. No, protože vy chcete udělat krok a najednou někdo zmáčkne spínač a vám tady jako se udělá tma. Jo, jakože vy chcete udělat krok k druhému, jo? Jako kdybyste vyskočili a najednou někdo zhasne světlo. A vy vůbec nevíte, kdo kde je, kam kdo šel. Trošku mi to připomíná scénu se slečnou Blacklockovou v té detektivce od Agáty Christie. Jo, jak vlastně ona byla ta, která střílela do té tmy, ale vlastně nejdřív se muselo zhasnout, ona musela vyběhnout a pak do té místnosti střelit, pak se střihla do toho ušního lalučku, běhla zpátky do místnosti. Možná jste na tom podobně. Možná, že tu tmu vlastně děláte vy. Děláte ji účelně, abyste mohli střelit do tmy, a pak dělat ještě, že jste zraněný. A je v tom něco z tohohle do Fazahela, kde jsme hovořili o tom procesu vnitřním, kterým vlastně utíkáte, od kterého utíkáte. To je ten mechanismus. Jak to děláte?
A je docela složitý, vidíte. Takže možná je na čase jako si přiznat, že spoustu věcí nezvládám. Protože to mi přijde, že je základ. Nezvládám spoustu věcí. A chybí mi spojení. Já si myslím, že takový Endralon, až bude v tisku, ten bude pro vás. Protože jestli někdo bude potřebovat to spojení jakoby obnovit a vyčistit, a teď jsem točil kartovzlet, který je v členské sekci Věštecký obsah plus, tak tam jsem říkal, že teď já si připadám jak vyleštěný. Možná, že byste potřebovali trošičku vyleštit ten kanál nahoru. No, no tak takhle. Mně se to trošku dlouhé, že? Ale nevadí. My se uvidíme, doufejme, příští měsíc. Vroucne po ty TSM šáv. Vroucne po ty TSM šábíci. Tak a samo vašeho čtení. Tady si vezmu takhle svíčku. A s vámi začíná nový cyklus. Takže pravděpodobně pro vás budou ještě nějakým způsobem důležité výklady blíženců a raků, pokud tady ta svíčka tak dlouho vydrží hořet. A uvidíme. Uvidíme. Nějak nechce držet, copak holka. Tak, použiju na ní olej a chodí mi tady fast tlak. Penízky se vždycky hodí, že jo? Tak. No. Tak se do toho pustíme. Jsem nějak tady zbortila kamera asi, nebo co, se mi to nějak posunulo. Nevím. No jo, mám to nějaký celý nakloněný, budu si to muset potom porovnat. Tak, bíci. A skoro to vypadá úplně jako, že chci. Tak to ne. To ne. Nadržovat nebudu. Já se chci taky něco dozvědět. Jemine. No. No vidu. Jsou věci. Tak. No, protože jako když jsem rozkládal karty, tak mně přišlo, že jakoby vedle druhých spíš jenom jako jste. A tam, kde dochází k největším rozporům, tak je to v oblasti životní energie. Vy máte poměrně málo. Právě teď procházíte nějakou hlubokou
životní transformací. Jako je to přesně na té kartě, kde pan Rohlíček vypustil čakry do země, čakry se v ní čistí. Takže přirozeně, když nemám čakry v sobě, tak jsem jakoby bez energie. Ale jsem pod stromem bodhí, nebo jsem v nějakém úkrytu svého domova a načerpávám energii, manu do svých jako rezervoárů, do svých pohárů. Teprve jeden pohár se naplnil. Tak, a tohle je moje nastavení životní teď, jo? To znamená, budu pomalej, budu lenivý, budu hodně spát, budu hodně odpočívat. A teď vedle mě jsou všichni strašně rychlí. Akční. Pracujou. Od nevidím do nevidím. Dělají, co je baví. Všemu tak jako nějak rozumějí. Jsou do toho zapálený. Problém je, že když vy něco řeknete ve smyslu seš tryskomič, pořád něco děláš, zpomal, tak je to vlastně jako, že se s nima hádáte. A vlastně jako proč? Ale když vy tohle to neuděláte, tak oni na druhou stranu budou furt říkat, furt spíš, furt odpočíváš. Že to je vlastně takový jako nekonečný boj dvou světů, jako který je nekonečný prostě, že mi přijde, že to snad nemá ani řešení. Uvidíme. Možná, že by stačilo teď pro tuhle tu chvíli jenom mlčet a nic na to neříkat. I když to říkám, úplně cítím, že to je taky jako kdyby vzdor. Ty nic neříkáš, no jasně, zase mlčíš, zase děláš mrtvýho brouka, jo, furt. Takže možná, že ty hádky tady jsou jako kdyby furt podněcované ještě něčím jiným, než jenom vámi. A tím, že nemáte energii. No, mně přijde, že to je prostě neslučitelnost světů tady. Vy jste podle té karty, jako kdyby za nějakou tlustou zdí, oddělení tou tlustou zdí od radosti, od lidí, od života. A ti druzí lidé, jako kdyby si užívali té rodiny, těch přátel, byli chráněni před vším nebezpečím. A zdá se, že si vlastně jako vůbec neuvědomujou, že polovinu toho bezpečí jim dáváte vy. Ať už třeba jenom tím, že jste za tou zdí, ať už tím, že vlastně se s nima nesetkáváte. A vlastně si říkám, tak v čem je teda ta hádka? Jako možná, že byste se s nima měli začít asi hádat pro změnu. Asi. Nebo já nevím. Zatím tomu nerozumím. No. To skoro vypadá, že těm, kteří jsou jako v depresi a kteří jsou ve strachu, nabízíte lásku. To taky není ale jako zrovna energie nějaký hádek. Možná je to prostě chyták pro vás, možná nemáte nabízet nic. Možná máte nechat v klidu toho druhého, ať se bojí. Ať si svoje věci vyřeší. Stejně jako tady. Ať se teda sám chrání. Ať se teda získává nadhled. Ať se tady vyčerpá v klidu jakoby svoji energii. Že vlastně jako mně přijde, že vy ty hádky jako uhlazujete a nemáte. Jo, stejně jako tak tady někdo zažívá nějaký drama jako vztahový a vy hned byste tam spěchali s nějakým vhledem a hned to jako uhladili, jako proč, ať si každý odžije to, co má, nechte všechny žít ten svůj život, jako. Tady někdo jako kdyby má něco podepsat nebo tady někdo jako kdyby možná mohl být i obdivovaný pro něco. Vy tady buď hned přiskočíte a sklepnete mu ego, anebo přiskočíte a vyladíte se na možný nebezpečí. Tady si dávej pozor. Proč jako? Tadyhle někdo
nevím, myslí na nějakýho chlapa, jo, a vy hned tam jako netrpělivě prostě, no, jen počkej, on ti taky ulítne. A nebo dokonce si říkáte, a co jako já, tak já mu tady celou dobu pomáhám. A teď jako tadyhle on má a já zase nikoho? A pak je nejzajímavější asi tohle, že na konci ta druhá strana dělá haura, jak je silná, jak to zvládla, jak to dokázala, ale vůbec si jaksi nevšimla, že vy jste byli ty, kteří hodili tu kouli a porazili ty kuželky, jako jo. Takže to být si jako docela je hustý, jako. A teď, když se podívám jako na výhled do toho září, tak tady jako se chystá nějaká změna, možná pracovní. Vy tady vyklouznete z jakoby svých problémů a vystřelíte tu doslova. Jako najednou tu nejste. Je to jako kdybyste zbalili saky paky a byli, teď se mi chce říct v prdeli, ale je to myšlený jako v tramtárii někde. Jo, že jako vám dojde v září, že jste jako na blbým místě. A to blbý místo vás jako tlačí do tohohle z toho nastavení. A to je ten třetí vliv, co tu cítím. A u čeho vznikají hádky? Teď mi to chodí. Hádky vznikají u toho, že vám všichni říkají, že váš život je v naprostém pořádku. A vy moc dobře víte, že není. Ale pro všechny ostatní je to nesmírně výhodný. Jim to dává výhodu. Oni si připadají čiperní. Oni si připadají, že mají energii. Oni si připadají, že jsou chránění. Oni nemají žádný strachy. Proč by o vás měli mít strachy, když jste v pohodě? Oni jako nemusí nic řešit, protože to za ně vyřešíte. Jo, že vlastně jako je to jenom jednostranná jakoby komunikace. Ale není to ani komunikace, je to jako zneužití. No, hustý. No, tak takhle, no já nevím, co bych k tomu teď jako měl dodat, no asi nic. Odsud asi jde jenom vystřelit. Tak. No a já se budu těšit příště. Rocnopotyr DSM ša. A nezapomeňte, doladí to ostatní výklady, tak třeba to nebude tak strašný. Papa. Rocnopotyr DSM ša. Blíženci. Tak se podívejme na to. Co vás čeká? Momentíček. Svíčku tady máme a svíčka znamená, že tam, kde hoří, tam to pro vás ještě platí, takže hořela bíkům, hoří vám a možná bude hořit ještě rakům. Uvidíme, jak to půjde.
No, v prvé řadě nejvíc konfliktů, protože v hmotné rovině, jako tam, kde se s druhými potkávám, jako v rodině, tam, kde se s druhými potkávám, jako v práci, tam, kde se s druhými potkávám, protože si mě nějakým způsobem počítám, tak tam vy máte jakoby velmi silnou spalující energii, která dělá juhu, mám se skvěle a protože se mám skvěle, i vy se musíte mít skvěle, protože já jsem nabuzený, i vy musíte být nabuzený. Ale je to takový předpoklad jako nepravdivý, jo? Ty druhý jsou tady úplně vyčerpaný a úplně jdou na jako poslední zbytky energie. Mně přijde, že ty druhý to už tady jakoby nezvládají. A vy touhle s tou jásající energií jim ty poslední zbytky ještě jako berete. Jo, je to jako kdybyste okrádali de facto už, jo. Jakože to jde vlastně jako na úkor jich. A přitom rozdíl mezi vámi je, že vy získáváte v energii v těžkých podmínkách, v těch, ve kterých jedete na doraz. Jo, vám to dělá dobře, dělá to dobře vašemu egu, dělá to dobře vaší duši, ale taky, jo, že jako jo, dobrodružství, uvidíme, jestli to dáme, jestli prostě dojedeme, nebo jestli nám ten kůň pod náma chcípne, když to ty druzí už jakoby nemají energii, ještě ten moment, kdy ani na toho koně nesedli, jako jo, jsou ještě někde na zelený louce, ale už na té zelený louce nic nemají. A přijde mi, že jako to nepochopení je, že každý člověk je jako jiný, že ne všichni mají vaše dobrodružné nastavení, který prostě zvládne cokoliv. Jo, vy tady jste jako v pozici miluju dobrodružství, miluju nebezpečí. Nebezpečí tam roste moje jako nadšení, jo, a druzí by se radši třeba jako pobavili s přáteli, než aby prostě jako šlapali v moři na mořské ješky. Jako co to je jako za zábavu, jako co je za zábavu líst po horách a doufat, že spadnu, nebo jako že radši teda budou oslavovat, že jako žijou, nebo že se jim daří, než aby oslavovali to, že je nějaký nebezpečí, nebo že to je všechno nějaký nahnutý. No a pak je to jako slon v porcelánu. Jo? Vy se doslova pohybujete jako slon v porcelánu, když se hovoří jakoby o citových záležitostech. Jo, úplně ten slon je možná hloupě popsaný, protože tady máme energii meče, to je energie vítězství. A vy jako kdybyste žili pro vítězství, zatímco ti druzí jsou rádi, že vůbec jako přežili, nebo že přežívají, nebo že mají klid. Vy máte rádi jásavý vítězství, oslavný vítězství. Druzí by nejradši byli doma a v klidu. Jo, a teď tohleto všechno tomu okolí leze na nervy. Zatímco druzí prožívají ztráty, vy tady prostě, jo, peníze, dobrý, ještě nějaký mám, nějak vydělám. Tenhle ten optimismus ty druhý musí štvát a to říkám slušně. A zatímco druzí přemýšlí nad tím, co mají udělat, jak se mají rozhodnout, tak vy jste jako úplně v jiný pozici oproti ním. Vy tady už jakoby vyhlížíte loďky, jo, jak připlouvají k vám, protože jste nějaké rozhodnutí udělali už někdy dávno. A teď druhý štvete nejenom tímhle optimismem, ale taky tím, jak jste strašně chytrý, že jste na to přišli dřív než oni. A vy chcete být spravedlivý, když jste to dělali pro všechny. Nedělali jste to jenom pro sebe. No tak tenhle ten duchovní nadhled ty druhý už dokáže opravdu jako přesvědčit k tomu, aby vám dali na budku, tak pozor na to. Jo. A nevím, no, mám z toho pocit takovej, jakože proč se chlubit tím, že jsem udělal nějaký rozhodnutí dřív. A to chlubení není v tom, že chodíte a říkáte, já jsem vám to říkal. Ale tím, že jakoby necháváte bez březe zářit svoji radost. A to je vlastně jako
neomalenost až tady, jo, v těch kartách. Když se dívám jako do toho září, tak vy opravdu máte rádi, jako když je to hodně napínavý. Když je to hodně jásavý, třeba jako když je ohňostroj a dělá se podívej, jste tenhle ten typ člověka. Jo, že vlastně jakoby se spustí v ohňostroje a vy zatímco druhý prostě řešej, že ty psy jako se z toho zcvoknou, tak vy jo, vy tady máte, že se budete dívat dál jako vstříc té budoucnosti neznámý. No, jo, to všechno můžete. Ale mějte jako na zřeteli to, že to je všechno, co vyvolá v září hádky. A hlavně, když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, tak to přijmi. A tohle to já tady říkám, jako když jste udělali nějaké rozhodnutí. Ale co když to je jenom manévr? To hurá, miluju nebezpečí. Jo, schválně si to ten kůň vydrží. Co když to je jenom manévr, jak dělat, že se nic zlýho neděje, že to nemám vlastně pod kontrolou? Co když to, co ty druhý štve, je tenhle ten můj alibismus de facto? Jo. No tak takhle. No a já se půjdu podívat na raky. Nevím, jestli s vámi ještě bude něco mít rak společného, protože si chci odpovědět na nějaké zprávy. Tak třeba ta svíčka dohoří, třeba ne, mrkněte. Třeba vám ten výklad ještě bude taky něčemu nápomocný. Tak jo, doufám, že se uvidíme příští měsíc v říjnu. No a do té doby se mějte sladce. Vroucnu po té DSH. No, tak já zdravím raky vroucnu po té DSH. A vítám vás u čeho? U vašeho výkladu. Svítí vám tady svíčka, která svítila již blížencům a býkům, takže s nimi budete mít něco společného. Tak si můžete pustit i jejich výklady. Může vám na nich něco docvaknout. Po případě se vám to může nějakým způsobem originálně nakombinovat. Jo, tak. No, tak co pak tu máme? No, základ jakoby konfliktu tu spočívá v tom, že máte jako někdy tu moc druhým zkazit náladu, takže jim to vezme jako životní energii. A to proto, že sami jakoby tíkáte mezi nudou a radostí. Přičemž druzí nevědí, že se jenom nudíte. Druzí si třeba mysleli, že vy jste s nima rádi. Ne, vy jste s nima byli proto, že jste se jenom nudili. A to zjištění, že to takhle máte, může dost jako s nima zahejbat. A dost jim to může jako hnout do žlučí. Jo, to zjištění, jakože vy se jenom vlastně de facto nudíte.
Zdá se, že vám dělá moc dobře, když můžete být v pozici takové jako autority, která jakoby ví, co ten druhý má dělat. Ale je vidět, že tomu světu na tom nesejde. Že ten svět jenom pozoruje, jak si připadáte jako velkolepý. Že jako vidí ten svět, že jako vám to dělá dobře, tak vás přitom jako nechávají, ale vy jakoby skáčete na lep těm druhým, jakože si myslíte, že oni potřebují, abyste byli takový, a oni to nepotřebují. A pak jste vy jakoby konsternovaný, jakože se neřídí vašimi radami třeba. Jo, že pro ně nejste jako autoritou, jak jste si mysleli. Jste prostě autoritou, jako sami pro sebe. Dělá vám dobře, když můžete být jako důležitý, ale to ještě nic neznamená. Pro ty druhý, jo, podle těch karet. Je to zajímavé, úplně tady mi přijde, že jako sílu, energii získáte vlastně ve vztahu ke světu tím, když si uvědomíte, že vy jste meč a ten svět je jakoby pochva. Jo, že vlastně jako to musí do sebe zapadnout. Když to do sebe zapadne, tak to je jako v pořádku. Tak to jako je styčný jako bod. No ale jakmile si to neuvědomíte, že vy jste ten meč, tak jako k čemu jsou dvě pochvy? Jo. Dívám se ještě, co tady je dál. Ne každý návštěvník, ne každý, jak to říct, ne každá návštěva chce mít jako návštěvu ve stylu ej chuchu, juchuchu. A ne každá návštěva chce nějaký vítací rituál. Některá návštěva prostě chce jenom přijet a poděkovat je, tady je mi pokoj, děkuju, super, já si tady nejdřív odpočinu a pak přijdu, jo, a přijde druhý den na večeři teprve, protože byla tak vyřízená. Ne, každá návštěva chce jakoby mít tu pozornost toho hostitele 24 hodin denně a furt. A ne, všichni mají to srdce jásavý jako vy. A tady nějaký konflikt může vzniknout z toho, že jak si jste nepochopili, že nejde to srdce rozveselit toho druhého člověka. Prostě nejde. A protože nejde, tak tam pak vznikne ta hádka. Já si tady pomažu magickým olejem, protože mám pocit, že mám úplně hlavu v pejru z toho výkladu. Nebo ne z tohohle, ale z posledních tří určitě. Že to je jako záhul na ty moje závěty. Je tady nevím, no, mám pocit, že svět chce udělat nějaký krok, jo, nějaký odvážný krok. A vy najednou toho člověka chcete jako kdyby zmrazit. Stůj, ani se nehýbej, nedělej ani krok, když nevíš, co děláš. Jo, úplně takhle. Přičemž ten druhý jenom už otočí hlavu a dělá. Čau.
No ještě, nedej Bůh, aby se zastavil, to by si spadnul a nabouchnul by si budku. A vy byste ještě řekli, vidíš, já jsem ti to říkal. Úplně jako představa, že někdo se změní, nebo že někdo změní směr, vám úplně nahání hrůzu. Jo, že vlastně jako neakceptujete, že druhý by třeba chtěl jít jiným směrem, jinou cestou. To taky může vyvolat hádku. No a pak samozřejmě, že jako chcete druhýho zavázat jako takovým jako monogamnímu vztahu, když to takhle řeknu, ale on to není o vztahu. Jakože můžeš milovat jenom mě. Můžeš věnovat pozornost jenom mě. A ten druhej jako úplně kouká ze strany na stranu, co? To jako nepobírám, proč? Jakože, proč bych nemohl mít svobodu milovat, kolik chci já lidí? Proč bych neměl mít svobodu být, s kým já chci? A pěstovat si třeba tamhle v rohu zahrady nějakou svoji květinku a tady v druhém rohu jinou, jako. Že ty představy vaše jsou jako nějaký moc sebestředný. A jakože jde přece o mě. O mě. O mě, o raka. No a nedej bože, kdyby ten druhej se podvolil jako osudu. Co si to jako dovolil? Jako, co si dovolil jako podvolit se osudu? Jakože, co si dovolil schudnout? Co si dovolil prostě onemocnit? Co si dovolil... Vždyť přece peníze zmůžou všechno. Jako... Ježíš, co to je za úvahu? Jakože já si přece můžu dovolit ten život pod... Vy tady máte úplně jako pocit, že všechno máte ve svých klepetech, jo. Ale nemáte. Rozhodně ne ten svět okolo. No a když se dívám jako do toho měsíce, září, tak... tady budou jako takové překážky, které vám hlava brát nebude a budou tohodle druhu právě. No a teď moje otázka, jako čím vy, před čím vy utíkáte, tím sebepotvrzováním, jako ve smyslu já, jenom já. Já chci, aby šel svět podle mě, aby se řídil mýma radama, já chci, aby svět byl jásavej, já chci, aby druzí dělali rozhodnutí na základě toho, co jsem řekl. Já chci, abych byl pro ně výlučný, jako kdyby... Ta nějaká nejistota byla skrytá za tím přehnaným... sebe prosazením, jako... Jo, když se tady dívám do těch karet, tak ano, vy možná máte jako něco zasazeno, nějaké zkušenosti, možná něco máte, možná se vám v nějakých věcech jako daří, ale nejde to generalizovat, protože jakmile to začnete generalizovat, tak to mezi vámi a druhými začne jakoby budovat pocit jako stěny. Vy se začnete druhým vzdalovat na základě své ekonomické situace a vy tím začnete mnohem jakoby víc konstruovat nějaký nesmysle, jakože ty vado, tak jako co si vůbec nechápu, co se děje, jakože úplně začnete, vám se začne vařit hlava, jakože proč ty lidi s váma jako nechtějí jako kooperovat. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. To mě tam chodí z toho do fazahyela teď. Nevím, mrkněte ještě na jiný výklady, no. Tak koukám, z kousíček svíčky zbyl, ještě možná pro lva. A nebo taky ne, možná si taky naleju vodu. Vrousno potěr des, rámša. Vrousno potěr des, rámša, milí lvy. A než nám zhasne svíčka, chci, abyste věděli,
že když proklikáte videa dopředu, tak všude, kde vám tahle ta svíčka ještě hoří, tam ještě můžete hledat svoje poselství. A cítím, že vám už jinou zapalovat v tomhle výkladu nebudu, že až tahle zhasne, zhasne. Tak, karty jsem si míchal tady během přestávky. Tak už si to tady jenom rozložím. Je tady docela nějaký základní jako nepochopení vztahu, který máte, že v něm může vyplynout na povrch jako rozkol, protože vy ho máte jako, že to je váš vztah, ale ten druhý to má jako, že má ten vztah jako nejenom s váma, ale i s někým jiným. A ta energie je u něj docela dost silná, takže vy tam pak přistupujete k tomu člověku s takovou jako šikanoidní energií, jako že ho za to chcete jako potrestat, jako že se snad zbláznil, ne? Jako že si mohl myslet, že bude ještě plánovat s někým jiným a nejenom s váma. A to nemusí být jako vztah, ale třeba pracovní, jo, nějaký vztah. Vy jste si mysleli, že prostě on jede jenom s váma a on jede prostě po třech kolejích, ale je to jako v pořádku, mi přijde, jo, jenomže ve vaší perspektivě to vůbec nedává smysl. Takže chci říct, že i ty hádky tady u vás dost jako začínají lvy sebe, jako v sebe vztahovačně, jo, že takovýhle oni mají podtext. A je vidět, že vy teda si chcete jakoby je teda svojí vlastní cestou a na toho druhýho nakráčíte jako bu, ale on se vás jako nelekne. Jakože on jenom udělá co se zase jako děje. A vůbec zas nebude chápat tu vaši, jako, jak to říct, vaši půlku toho vztahu. No a když se podíváme do úrovně jakoby srdce toho, co cítíte, tak vy tam máte úplně jako nepořádek. No. Takhle. Vy tam na nikoho nemáte čas v tom srdci. Vy tam máte čas na svoje starosti, na svoje problémy, na to, co řešíte. Jo, ale rozhodně ne, teda, že byste tam měli místo pro někoho. A to myslím, že toho druhýho ten svět jako nějakým způsobem bolí nejvíc a že vlastně, jestli jste doteďka nepochopili, že to ostatní je důsledek právě tohodle, no tak to máte špatný, jako kdybych chtěli říct. Jo. Že tak vy na jednu stranu děláte, že s tím druhým počítáte a že jenom s ním, ale vlastně mu srdce neotevřete. Jo, vy jste mu to srdce už neotevřeli 9 roků, 9 měsíců, 9 týdnů, 9 dnů, jo, a on se jenom podle toho zařídil. No tak když jako se mnou v srdci nepočítá, no tak budu lásku třeba hledat taky někde jinde. Jo, je mi s tím fajn, no tak s tím budu jako kamarád, milenec, no tak si najdu nějakou lásku. A vy jste z toho úplně perplex, tak on se teda někoho našel. Ale vy jste jako nepochopili, že potřeboval tak, jako byste mu otevřeli to srdce, jo? Takže vidíte, jak to tady je, jako že si něco vztahujete, ale přitom si to způsobujete sami. Jo? A největší jako mazec je v tom, že vy toho druhýho obviníte z podvodu. Vy toho druhýho obviníte z přelétavosti, z toho, jak je promiskuitní, když to přeženu. A zase nemusí to být teď jako vyloženě vztahový, může to být i po pracovní stránce. Takový nevděčný, tak já jsem mu tady prostě dal podmínky a on si teď prostě jde prostě tady s tím, jako na mě se vykašlal, ale přitom jste mu jako neotevřeli srdce jakoby v tom projektu, v té záležitosti. Jo. A vy pak ještě na truc si někoho jako nabrnknete, no tak když on jako může, tak ať si teda jako nemyslí a ten druhý to jenom jako sleduje s takovým jako klidem, říká si, no tak si dělej, co chceš, no tak já si udělám prostě
tady svoje nějaký promo, nebo tady já si tadyhle jako najdu svoji cestu, no tak když musíš být takhle jako útočný a brát to osobně, to je tvůj problém a víc se tomu jako nevěnuje. A vy to s tím pak v duchu jako zakončíte, že se jako vaše cesty rozešly a ten druhý jako se jenom mladí na to, aby náhodou neschytal něco nějakou odhozenou plechovkou, jakože ještě po něm ve vzteku něco odhodíte. Když se podívám na energii toho měsíce září, tak je to jakoby pro vás překvapení, že se to děje. Jo? Ale je tady kolem toho moc slov a hlavně je tu karta, která říká, nevidíte se jako do huby. Jo? Já to říkám takhle, jak se to říká lidově. Jo? Nebudu říkat, nevidíte si do pusy, že to by znělo moc jako nepřiléhavě. Jo? Protože tady ten princip toho byl vysvětlený. A navíc pak tady ještě je ten osud, jako, a vy máte tendenci to jakoby shrnout, že to teda byl osud. Nebyl to osud. Byl to váš jakoby princip, který nevidíte. Uvnitř vás se něco děje. A proto vy nikoho do svýho srdce jakoby nepouštíte. Je tam nějaká zranitelnost, je tam něco, co je bolavý, a vy kolem tohohle děláte tenhle ten proces, abyste od toho odvedli pozornost a ještě to šikovně navlíknete na druhýho. Že on je ten, který a je to úplně, úplně podružný. No vidíte, svíčka nám pomalinku dohořívá a právě dohořívá, už pomalu jenom knot hoří. Tak vroucno potýr dáje se já šám. Budu se těšit příští měsíc. A třeba. Papa. Vroucno potýr dáes eám šá. Milé pany, já vás srdečně zdravím u vašeho výkladu. A vaším výkladem začíná nový cyklus. Páč, teď zase vezmu svíčku. Zapálím ji. A všechny výklady, které následují s touto svíčkou, ještě náleží kouskem k vám a naopak. Pro ostatní výklady pod touto svíčkou je důležitý ten váš. Já tu svíčku pomažu magickým olejem a uvidíme, ještě asi musím chvilinku pokapat, mám tady nějak málo vosku. A uvidíme, jak se to odrazí ve vašem životě. Já jsem to teda nikde jako nezmiňoval, že by se to mělo nutně nějak odrazit, jo, ale řekněme si to takhle. Magický olej, to je síla. Jak vás cítím tady to vlčí oko? Tak, naneseme na svíčku. Čáry máry. A už to frčí. Tak. To je vůně. Pojďme se podívat. Co tu pro vás je? Si zavolám Amálku, protože tady chrochtá. Abych ji měl tady u výkladu. Větě, Amálko, pojď ke mně, pojď. No zatím dělá, že nechce, ale to je typický. Teď uražená. Jsem si ji nevšímal pár výkladů. Amálko, pojď sem, pojď. No pojď. No jo, já vím, máš přiloženou packu. Tak se protáhnu, no. Potřepu a co ještě? Tak pojď ty. Tak. Nevím, jestli se nám to povede tady být takhle během výkladu, ale snad jo. Tak. Pane.
No jo, no. Tak zatímco jiným lidem se jakoby loďka potápí a mají v ní díry a jako když ty díry nejsou jejich vina, jo, třeba jim někdo prorazil bok lodě, jo, nebo jim do té lodě napršelo, nebo prostě prohnila, protože stářím, tak vy máte pořád jakoby na své straně přízeň osudu a tím začne spoustu jakoby hádek a rozporů ve vašem životě, který můžou probíhat skrytě, jakože vy se budete snažit pořád s někým jako komunikovat, ale vlastně s váma nikdo nebude chtít komunikovat, protože budete furt ukazovat ten život z lepší stránky, přičemž vůbec nechápete jedno, že váš život není život druhých lidí. To, že ve vašem životě funguje kolo štěstí, doslova a do písmene, tak u jiných lidí spíš jeho jako stín, jako než že by to fungovalo. Jo. A vy to tu prostě jako nechápete. A pak je zajímavý, že nedokážete pochopit i to, že se vám nechce jako nikdo zavazovat, protože jednak vy jakoby v nějakém vztahu jste a je jedno, jestli to je vztah partnerský nebo kamarádský nebo pracovní, ale nikdo se vám nechce jakoby zavazovat už jako a priori vlastně, můžu to tak říct. No, zkrátka nechce se vám nikdo zavazovat, protože už tam i nějaká zkušenost je. Nevím, jestli přímá, to nevím, ale jako někdo tam cítí v tom jako chyták. A ještě mi chodí, že se vás může jako dotýkat, že ten člověk nechce být zase jakoby výlučně pro vás. Mi přijde, že máte trošku podobný selvem. Jo. Pak je tady zajímavý, že nehledě na to, že teda osud vám přeje, jo, tak ale dokážete jakoby lidem dát vyžrat hodně, že jste jakoby okradený, nebo že vám něco sebrali, nebo jo, takový pocit jakoby velkého ublížení tu děláte, přičemž ten druhej vůbec jako nemá čas, nebo neměl čas, nebo to vzniklo nedorozuměním, jakože vy mu ještě jakoby přiložíte. Jo, tak zatímco váš život je v pořádku, ten druhý člověk neví, co dřív, kam skočit. Vy třeba, nevím, čekáte, že dorazí na schůzku. On z nějakého důvodu třeba nedorazil. Ale ne proto, že nechtěl, ale třeba, že se mu rozbilo auto. Zatímco vaše auto jezdí. Jo, tak vy to tady jakoby přihustíte, aby se ještě cítil blbě. To je příklad. Jak bych uvedl, jak ty energie se tady jakoby točí. Jo. Nebo nedokážete pochopit, co to je pro toho člověka žít ve strachu z odhalení, zatímco vy to máte jako, to je přece jednoduchý, se rozhodneš, ne, jako žít ve světle, ale přitom vůbec nevíte, jaký to je žít s něčím, co jde jakoby mimo etiku, mimo etiku. Nevím, proč s vámi mám hodně těle z těch jako zamyšlení nad významy slov, jako u jiných to nemám, jako kdybyste dbali hodně na nějaký projev, tak na to si máte dát taky pozor, abyste něco jakoby neodsoudili šmahem pro to, jakým způsobem to komunikuje. No. A když jsme u komunikace, tak máte nějakým způsobem takovou šikanující jakoby energii, jo, na toho druhého člověka. A ta šikana jakoby probíhá jako podle mě nevědomně. To není nic vědomýho. Je to energie typu, že když ten druhý teda už může jakoby popojet kupředu, tak vy mu hned začnete v té cestě hledat nějaké brouky. Jo, aby si nemyslel, že teda tak jednoduše toho může dosáhnout. Namísto toho, abyste byli jako rádi, že se mu konečně něco trošku jako podařilo. Jo, protože nemá požehnání bohyň bohů jako vy prostě. Jo, takže je vidět, že jako hodně hádek tady vy způsobujete takovou jakoby zvláštní záští, která zatím nemá pojmenování, ale co nemusí mít, tak třeba to najdeme. Jo.
Stejně tak, zatímco druzí by třeba rádi uvítali vás jako u sebe, nebo ve svém životě, nebo na návštěvě, nebo to je jedno, by vás rádi pozvali, tak vy v tu chvíli začnete dělat, že jako není možný. To není možný, protože můj život je dost komplikovaný. Kdyby váš život byl komplikovaný jako život tady těch ostatních nebo toho světa, no tak to by se teprv koukali. Jo? Nemoralizuju vás já, moralizují vás ty karty, jo? Jenom abychom si to vyjasnili. Pak je hodně zajímavý, do jaký jakoby pozice se stavíte zase vůči tomu světu, že vlastně ukazujete jakoby svoji krásu, to, jak to máte hezký, jako jak jste se hezky oblíkli, jak jste se hezky připravili. Zatímco tady ten svět jakoby přichází zechcanej tím deštěm úplně, jako zmrzlej jak trout prostě. Já nevím, jak bych to jinak pomenoval. A vy vedle něj stojíte a děláte, jak přesto jste do toho cíle došli, úplně krásně upravený. Přičemž zase srovnáváte nesrovnatelný vaše životní podmínky a podmínky životní toho druhého člověka. Nebo toho světa. Když se dívám do toho září, tak u vás to vlastně způsobuje jako rozchod. Úplně jakoby odpoutání od těch druhých lidí. Spíš mi přijde, že skrz svou nezralost, jako kdybyste k tomu přispěli. Ta nezralost je popsaná tady. A teď se mi chce říct, tohleto, co tady vidíte, je způsob, jakým něco skrýváte. Jo? Je to něco, co vlastně odvádí pozornost od vašeho vnitřního procesu. Takže otázka je, proč se vlastně cítíte jako okradení? Nesouvisí to s tím, že nemáte jenom tu pozornost? Takže je to otázka nějakého zdravého sebehodnocení? Je to trošku jako narcismus? Narcismus? Zase jsme u toho, mám to s váma jenom. Možná nebýt dokonalý by stačilo. Což bude pro panu vlastně, mi teď přijde jako z sci-fi. No, dostáváme z hůry jenom takové úkoly, na které máme. Takže alespoň jsme to nahlédli a zbytek děj se vůle boží. Brousna pot je dáes a hamša. Vroucnu potvrdá se jamša váhy. Svítí vám tady svíce, kterou jsem zapálil pro pany. Takže pro vás bude důležitý jak ten výklad váš, tak výklad pan a možná i výklad štíra podle toho, kam ta vaše svíce až dohoří. Já si tady zamíchám karty a podíváme se na to, co tu pro vás je. Mám tady u sebe na klíně Amálku, Čivavu. Tam, kde vznikne jakoby nejvíc hádek v tom září, tak mi přijde, že je to ty momenty, kdy vy si jaksi neuvědomujete, že ve vaší cestě nestojí žádná překážka než vaše vlastní zbabilost, tedy tu snadno překonat. Když to u druhých, to je přesně to samé, jakože překonat zbabilost,
plus ale obrovská překážka, která tam stojí v cestě. A to je něco, co vy nevidíte, ani vlastně nemůžete vidět. A může to vybuzovat jako poměrně dost silný rozkoly. Jo, až takový, že si myslíte, že ten druhý je prostě jenom nafoukaný blb. Jo. Když se podívám dál, tak vy jako kdyby žijete z představ a druzí z konkrétních jako nebo z představ jako vidin a druzí z konkrétních věmů, které už vidí, jakože ne z toho, co je někde za horizontem, ale to, co jakoby přímo před sebou vidí. Jo. Tak. Já jsem si musel udělat malinkou přestávečku. Doplnil jsem tekutiny. A říkal jsem si, jestli se vrátím do výkladu, ale ku podivu ano, že když se podívám, tak vím, kde jsem skončil. Pokud byste slyšeli zvuky, tak jsou to zvuky z ulice. Potřeboval jsem si otevřít okno. Tak a vracím se do vašeho výkladu. No. Je tady ještě taky vidět, že rozkol mezi vámi a okolím může způsobit způsob, jakým odpočíváte vy a jakým odpočívají druzí. Že vy tady máte takový ten akční přístup, takový ten pojď ven, jdem si zasportovat, jdem tamhle a ty druzí nejradši jakoby vypustí úplně duši doma a odpočívají prostě na gauči. Jo, když to řeknu zjednodušeně. Ne všichni mají jakoby srdce beze stínu. Vy možná máte jako v srdci jasno, co chcete dělat, ale to neznamená, že to druzí jako musí vědět. A tam, kde se můžete shodnout jako s těmi druhými, je se to týká jako světa. Jo, je to doslova taková souhlasná energie. I když u vás si dokážu představit, že vyrazíte do světa klidně na delší dobu, druzí by to viděli jako na kratší dobu, něco rychlejšího, ale ten svět, jako kdyby vás na chvilinku spojil, ty události ve světě. Je tady poměrně dost porovnávání, teď jako když se na to koukám. Porovnávám sebe a druhé, svoje podmínky s jeho podmínkami. Přičemž ten druhý z toho nevyjde tak jako dobře jako vy. Jo, že vy toho zvládnete jako de facto víc. A když druzí jakoby chtějí z něčeho odejít, tak vy je přesvědčujete, ať ještě chvíli vydrží, i když by to mělo pro ně znamenat nějakou nevýhodu, třeba i zdravotní. A když se jakoby dívám na výhled do toho září, tak mně přijde, že něco kolem zdraví se tam točí. Že je tam taková energie neomalenosti, neberu ohledy na toho, kdo něco prodělal, kdo má něco za sebou. Kdo se od něčeho odpoutal. Budu brát a budu se na něj dívat, jako kdyby ničím neprošel. Což je jakoby chybný předpoklad pro to, aby došlo k nějaký rovnováze tady. Aby došlo k tomu, že se ty hádky a rozpory zmenší. Možná by bylo nejlepší jako nechat jít každýho svojí cestou svým vlastním tempem s tím, že nejsilnější postavím nakonec, aby jako neutíkali dopředu, ale pomalinku jako zakončovali tu dlouhou nudli.
tam jako kdyby se zúročil pak nějaký organizační talent v tomhle tom smyslu. Tak tak, takhle to máte. No a doufejme, že se uvidíme v říjnu. Rousno poté se hamša. Vroucna pot je DSMŠA. Zdravím vás, Štíři, a vítám vás u vašeho výkladu. A tenhle ten výklad je spojený se všemi těmi, ve kterých hoří stejná svíčka, takže se můžete mrknout třeba i zpátky na váhy. Teď už netuším, jestli hořela i v panách, bych si teď vymýšlel. Kdo ví, třeba bude ještě chvilku hořit v Hadonošovi. Necháme se překvapit. Tady je jako velký strach, aby se do vás někdo nezamiloval. Úplně slyším, jak někdo říká, no hlavně se do mě nezamiluj. Ne, nezamiluj. No, jako úplně to, jako by se srdce jako úplně rozklepalo hrůzou, kdyby se do něj někdo zamiloval. Jo, že vlastně to je tady jako to úplně nejsignifikantnější, co tu vidím. Jo, že je tu snaha jako ovládat citový život druhých lidí tím, že jim budu dávat nějaký příkazy, přičemž bych se měl starat spíš o to, proč, jako co tím jako vlastně zakrývám, když to říkám. Jo. Chodíme, že jako je, kde je klid, je v tom základě, jo, že vlastně jsem spokojený s tím životem, který žiju, i okolí je tak v celku jakoby spokojený s životem, který žije, tam jako není žádný jako nesoulad, takže že by tady bylo něco tak zásadního, co by rozbouralo nějaký jakoby váš vztah se světem nebo s okolím, to tu není. A na druhou stranu spíš než to okolí se soustředíte na to, co může jako přijít, jo, ve smyslu co se jako zadařilo nebo zadaří. To okolí je spíš vyladěný ne na to, co může přijít, spíš jako na to, co by mohlo přijít, jako jaký nebezpečí, jako co by se mohlo zvrtnout. Ale to jsou podle mě energie, které se jako doplňují v celku za to. A pak mi přijde, že ale okolí je jakoby nějakým způsobem víc otevřený světu. A vy jenom tak jako napůl, jakože zrovna když mám dobrou náladu, tak se tomu světu jako otevřu. Jinak mě vlastně ten svět v celku jako nudí. Vlastně i proč bych se do něj jako díval, jako co bych tam asi jako našel. Jo, taková energie. Pak je to tu srdce, o kterém jsem už hovořil. Jo, tam prostě je nějaká tma zvláštní, moc tomu zatím nerozumím. Asi nechcete dělat nějaký závazky, anebo nějaký závazek máte. Ale proč se to formuluje v tomhle duchu, to netuším. Jo? Jakože co ten druhý. A asi spíš máte strach sami ze sebe. Jakože vy byste se zamilovali. Což by pro vás znamenalo změny. Odejít z nevyhovujícího vztahu. Jo? Ukončit něco. A vy byste se ještě vydali nebezpečí, že ten druhý by vás potom nechtěl. Jo, protože vám třeba jenom ukázal, že nejste šťastný v nějakém vztahu. Což si myslím, že je docela dost pravděpodobný. Jo? A ten druhý jakoby ví, že je k vám spravedlivý, ten druhý ve smyslu ten svět, ten druhý přítel, kamarád, milenec, manžel, kdokoliv vám cokoliv může odrazit v tomhle tom směru, jo, ví, že je jakoby k vám spravedlivý. A možná proto je trošičku víc jako odměřený. Jo? A na druhou stranu tohle vás jakoby láká vás to víc, než to, když dělá, že vás jakoby miluje nebo má rád. Jo? Takže když je to studený, tak je to pro vás přitažlivý. No ale jako ještě konflikt může vzniknout v takovém jakoby ideovém rozměru,
kde vy to vidíte jako všechno v takových nějakých růžových barvách, což v pohodě může být. A ten druhý ale ne. A mně přijde, že tohleto souvisí spíš s tím, co už má jako každej jakoby za sebou, ten svět, ten konkrétní člověk, ten někdo z řady. A že tady jakoby odžitá ztráta, úmrtí doslova mi tady chodí. A to je něco, přes co se jako ten člověk nepřenese raz, dva, mi chodí. A vy tam máte jakože s touhle variantou vůbec nepočítáte. Jakože a co jako? Tak ti někdo jako zemřel. Taková zvláštní jako chce se mi říct hulvácká energie, jo. Ale já nevím, jestli to je jako vědomí. Jo, že mi to spíš přijde jak nějaký blok, který může být spojený tady s tím srdcem. Jo, že vlastně já jsem přece ten, který určuje jako a řídí, jak to bude. Tak proč by tohle mělo být zrovna jako na překážku, že ti někdo umřel? Jako proč by to mělo být zohledněný jakoby v tom? Jo? A já nevím proč, štíři, ale možná sami jakoby nemáte zpracovanou tu smrtelnost. Přičemž, to se divím, že zrovna štíři, jako jo. Když se podívám do energie toho měsíce, tak je tady jako kdyby no, nevím, jak to pojmenovat, no. Jako kdyby všechno bylo obalené do takového, jak to bývalo v tom Perském zálivu, jak tam byla ta nafta, nebo co to tam vyteklo, jak do toho bylo všechno obalený, ty ptáci, chudinky. Jo, má to všechno takovouhle energii. Že nehledě na to, kde kdo stojí, tak se do toho takhle namočí. A to je zajímavý. Jo, protože to vlastně jakoby říká, že se do toho, každý se v tom jakoby namočí, ale přesto vy zase vycházíte z toho jako jediný čistý. To skoro vypadá, jako když se vyjadřujete k něčemu, co se vás vůbec netýká. A je to váš manévr, jakým vlastně zametáte pod koberec to, že se bojíte udělat ve svém životě změnu. Protože byste si možná právě umazali ruce. Možná právě byste se dostali do nepříznivých okolností. Takhle můžete dělat, že se vás to jako netýká. No. No, takže tak. Takže tak. No. Nechte to pracovat, uvidíte, co vám k tomu přijde, možná ještě něco málo z hadonoše vám pomůže, anebo taky ne. Nemusím tomu všemu já, jako věštec, rozumět, já jsem rád, že to pomenuju. A budu vám přát teda, abyste jakoby zahlídli, jo, ten úhybnej manévr, řekněme to takhle. Abyste se jako ulevili v něčem. Vroucna potěrdá se hamša. Milí hadonoši, je tu svíčka, která už hořela u štírů, i vám dohořívá, takže tyto výklady mají dohromady něco společného, můžete si je vyslechnout všechny a další svíčku vám už ale zapalovat nebudu během tohoto výkladu, možná, že ani nedohoří, pokud ano, nic se neděje, jenom je to vlastně takový znamení, který výklady mají co spolu jako dělat, jo? Tak.
Je tady převládající pocit, že druzí by už měli být na cestě pryč a oni tady přitom ještě ani nejsou. Jakože ztrácíte čas s někým. S něčím. Nebo si říkáte, místo toho, abych na tyhle ty čekal, jsem já už mohl být někde jinde. To je jakoby základ hádky. A pak mi chodí, že jako velkou část vaší hádavosti způsobuje jako neuspokojená sexualita. Takže stačí jakoby malý vzruch a ten úplně udělá takový jakoby šílený výstup. A přijde mi, že jako ten svět vám zprostředkuje dost těch vzruchů na to, abyste si to jako uvědomili. Jako co mi přijde hezký tady v těch kartách je, že jako jste poctivý vůči světu, že to není jako, že to děláte na schvál, to za prvý, a za druhý nejste chamtiví, když se vám nedaří. Že dokážete přát druhým lidem úspěch, když sami nepociťujete jako úspěch. Dokážete druhým přát bohatství, když sami bohatství jako nezažíváte. A dokážete se najít jakoby v drobných životních údělech, když to takhle řeknu, když se vám nic nového oproti světu třeba neotevírá. Dokážete z lásky k sobě podat jako ruku tomu, kdo ji potřebuje. Víte, kdy to udělat, víte, jak to udělat. A taky se umíte nevyvyšovat, umíte si stoupnout stranou, dokonce si umíte schovat, když na to přijde a víte, že ten druhý má zářit. Dokonce dokážete jako čekat trpělivě na výsledky své vlastní, i když třeba druzí tyhle ty všechny vlastnosti, které jsem popsal, jako nemají. Jo, třeba nejsou tak přející, nebo se od nikoho nenaučili jako být takový. Takže podle mě vy dokážete jako v druhých vybudit energii nějaký hádky nebo rozepře tím, že jako máte zpracovaný svoje ego. A to, že se někdo nedostaví včas a vy jste jako z toho rozmrzli, že jste mohli být někde jinde, to mně přijde jako, že a jako to je přece asi jako normální. To se klidně můžete jako rozčílit. A mně přijde, že se ani nerozčílíte, že si to tak jenom tak jako řeknete, ježišmarja, to jsem mohl být tamhle už na koupáku. Jo, že možná by vás rozčílilo, kdyby se tam na tom koupáku ten dotyčnej válel, jo, zatímco vy jste měli v plánu tam jít spolu a on na vás zapomněl. Možná, že byste se rozčílili, jako kdyby to bylo ještě šmrcnutý takovým jako takovou neomaleností, ale jestli vy můžete vybudit energii hádky, tak tím, v jakým jste klidu. V jakým jste klidu, jakým způsobem se dokážete uvolnit, nelpět na výsledku. A když se podívám jako do měsíce září, tak je tu, že nebezpečný situace, nebezpečný ve smyslu třeba i rozkolísaný, můžou
přinést zrod něčemu novému, i když to výsledně ve výsledku jako situaci neulehčí. A nevím proč, mám tady z těch karet dojem, jako kdybyste tu o někoho pečovali. O maminku třeba. Jo, že vlastně si dokážu představit chudýho hadonoše, který dokáže vytvořit příjemný týden pro svoji maminku, kterou si pozve domů. Odtrhne si od úst, aby tý mamince jako měl co dát k jídlu. Dokonce jí vezme na koupaliště, i když ví, že bude muset ještě na brigáru, aby dovydělal na nájem. Jo, že je to taková velmi pokorná energie, kterou já občas vídám v korejských seriálech. Teď naposledy jsem viděl tuhle energii v seriálu Move to Heaven. Jo, o chlapci s Aspergerovým syndromem, co s tatínkem mají firmu Move to Heaven a vyklízejí pozůstalosti pro pozemřelých. A úplně cítím, že ten jejich vztah, jako kdyby to je ta kvalita, co tu cítím. Že to je vlastně jako i zázračný výklad. Jako, protože je to úleva. Jako úleva pro moje srdce. Už jsem myslel, že jsem snad nenormální, když tady vidím jenom samý hádky. Ale opravdu ty hadonoši, já nevím, jak to děláte. Ale za celý ty roky, co vám vykládám karty, mám pořád pocit takový jako čistoty duchovní. Až z toho mám jako slzy v očích, jo. Že bych si přál tolik duchovní uvědomilosti. Že bych si přál mít tolik pokory pro sebe. Že bych si přál to mít jako takhle, že to žiju. Tak díky za všechny tyhle velady pro vás, protože mě učí jako být lepším. Síla. Tak jo. Vroucnu potyr, dá se hamša. Vroucno pod je DSM Ša, já vás srdečně zdravím, střelci, u vašeho výkladu a zapaluji vám svíčku. Jako snad jediní budete mít tady svůj vlastní výklad bez toho, aniž by ho ovlivňoval jiný výklad. Tedy nemotejte si hlavu jiným výkladem. Tenhle ten je čistě jenom váš. Nenáleží žádnému jinému znamení. A může to být dvousečná zbraň, pravda. Ale uvidíme. Uvidíme. Taky zajímavý. Tak co už? Tak. Sedm afrických bohů cítím jako ochranný magický olej. Tady mi potřebuji tu svíčku. Je, to jsem pokapal u brus, no a tady budu mít skvrnu. Tak. Nejste moc rádi, když vám někdo bere iluze. Trošku si rádi děláte jakoby iluze o tom světě tady a teď, o tom, jakým způsobem spravujete svý rodinný vztahy, o tom, jakým způsobem, jakým spravujete peníze, o tom, jakým způsobem
A pracujete, čím se živíte, jako rádi si v těchto z těch oblastech prostě děláte iluze. A rádi vytváříte energii, že tomu moc nerozumíte a vlastně ani nechcete rozumět. A hádky vznikají právě kolem toho, když druzí nechápou, jak tohle nemůžete jako pochopit a jak nemůžete tyhle věci vidět a jak si vlastně nabíháte, ale de facto oni si nabíhají sami, jo, tím, že se vás snaží nějakým způsobem pořád jako umravňovat v tomhle tom poli. Prostě to tak máte, prostě se tak trošku jako vznášíte v těch věcech. Na druhou stranu je tady docela takový nadnesený vztah ke světu, jo, že i když nohama nestojíte v realitě, tak se rádi jakoby stavíte do pozice otce, když to takhle řeknu, jo, který přeci všechno ví. I když vlastně neví nic. Možná to tak otcové mají, já nevím. Že nevědí nic, ale jenom to předstírají. Možná, že něco vědí, já nevím. Ale tady jakoby v těch kartách je to předestřený, že vlastně energii konfliktu vytvářím tímhle. Jakože přestože nerozumím těm věcem, o kterých jsem hovořil předtím, tak mi dělá dobře vlastně si jakoby hrát na toho moudrýho otce a dávat určitý rady, který ale jsou úplně vytržený z kontextu de facto. Trošičku to vaše okolí prožívá jakoby tu realitu bolestněji než vy. Přičemž bolestněji vnímají, protože ji vidí jakoby v pravým světle. Vy máte obrovskou bolest jako na srdci a to okolí ji celou nevidí, ale nechce ji vidět. Jo? Nechce ji vidět a má k tomu to okolí, ten svět, dobrý důvody. Proč nechce vidět celou vaši jako bolest? Nejde s tím vlastně nějak komunikovat, jo? Protože vy se v podstatě jako stahujete ze světa a druzí by vás do něj museli jakoby vytáhnout, takže jsou to jakoby protichůdné energie. Proč vytahovat toho člověka z bolesti, když si v ní chce jako libovat? A zvláštní je, že vy máte pocit jako nerovnováhy jakoby v dávání a přijímání lásky, ale okolí má pocit, že vám už té lásky jako vylilo fůru jako do talíře, až se mi chce říct do talíře. A to, co tady jako vidím, že máte společný, jsou jakoby plány ohledně nějaký cesty, možná cesty do zahraničí. Těžko říct. A i kdyby to byla cesta třeba pracovní, je to jedno, nebo změna pracovní, jo? Je to nějaká idea cesty změny. To tam máte společný. S tím okolím. Jakože do světa by to chtělo. Říkám s okolím, ale může to být s partnerem, může to být s kolegou, může to být s kamarádkou. Jo, že možná, že i s kamarádkou byste měli stejný představy o tom, že by bylo teď nejlepší vypadnout na dovolenou někam. Stejně tak jako s manželem, s manželkou. Jo, podle toho, kdo to poslouchá. Když se dívám na energie září, tak potom, co jsou vyřešeny jako věci toho legálního charakteru, asi všechny potvrzení, očkování, co já vím, smlouvy, co všechno jde vyřešit legální cestou, když je to vyřešený, když jsou daný nějaký pravidla, tak je tady jakoby najednou klid jakoby ve vztahu a je tady možnost jako soustředit se jako na práci. Takže třecí plochy jako kdyby zmizí. Takže otázka je tady něco tak zásadního pro střelce? No, je tu zásadní to, že vaše bolest je jakoby nepřenosná, nezdělitelná, protože s ní chcete být de facto sami. Jo? Marně se budou lidé snažit vyrvat vám tu bolest jako ze srdce.
Jo, nejde to. A já se jenom vrátím. Chodí mi celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. To je podle mě jediné, co můžete udělat. Až to budete cítit, že to chcete udělat. Možná i to je důvod, proč je ta realita taková zamlžená, jo? Že když je hodně bolestitý na srdci, no tak je jistý, že tak trošičku plavu v té realitě, protože jsem vystřelený jakoby z toho svého těla. Takže možná i to je ten důvod, proč je ta první čakra taková jako podkopnutá u vás. No tak vám budu přát hodně štěstí pro to září. No a snad se uvidíme i v říjnu. Mějte se krásně. Pro cnopotir, dá se jam šát.